Dobrý večer, já vás vítám na 42. semináři Unie grafického designu, který bude vést pan Martin Novotný. Dobrý večer. Doufám, že se nám představíte. Prosím, přivítejte pana Novotného. Doufám, že tak vřelý potlesk bude i na konci. Dobře, tak to uvidíme. Mé jméno je Martin Novotný, jsem ze společnosti Grafie.cz. A nejenže musím mluvit do mikrofonu, jsem přivázán tady na drátě, takže proto tady stojím už od samého začátku. Mám prostor pouze asi metr a půl a ještě mám jenom 90 minut, takže všechno to, co se mohlo stát, tak se stalo. Jenom krátké představení. Společnost Grafie.cz je tady už 21. rok. Věnuje se informacím v oblasti zpracování obrazu, digitálního obrazu a textu a postupem času k tomu byl přidán konvenční tisk, digitální tisk a samozřejmě i nové technologie, jako například augmented reality související s tiskem. Takže to je ta hlavní preambule. Co se týče mé osoby, tak jsem jeden ze zakladatelů této společnosti a působím v té společnosti celou dobu. A moje specializace obecné prezentování právě základu a principu správy barev, barevné reprodukce a obecně dneska i těch novějších technologií, které s tiskem souvisí, jako digitální tisk, jeho trendy a samozřejmě i věci již zmiňované, například augmented reality, což je velký trend v oblasti právě udržení životního cyklu a právě zmiňovaných tiskovin. Takže to je za mě. O čem bude dnešní večer? To tady někde mám napsaný. Dostal jsem od pana Blažka jasné noty, takže se vezmu, jak jsem říkal, jsem tam 21 let, tak už musím používat někdy brýle nebo vzdálený pohled. Základní parametry tiskového výstupu, správa barev, neboli ICC profily, nějaké věci týkající se plošného pokrytí nebo obecně maximálního krytí, počtu barev v jednotlivém přetisku na archu, co jsou to pantone barvy versus smyk, nějaké oblasti řešení chyb a problémů při přípravě dat do tisku a pak nějaké ukázky, jak identifikovat již vzniklé PDF z pohledu jednotlivých objektů. Takže téma hrozně široké, jsou to 4 semináře v jednom, ale my to zvládneme určitě. Tak teď asi toto pustíme. Nebo má někdo nějakou otázku hned na začátek? Je mě dobře slyšet? Tónina je trošku vysoko, no nicméně a i to zvládneme. Já jsem jim to říkal. No nevadí. Takže první téma, jak jsem říkal, tak já se 21 let zabývám oblastí tisku, respektive všech objektů, které s tiskem v finále souvisí. Byl jsem u zrodu digitálních fotoaparátů, tenkrát jsem říkal digitální kamera, byl jsem u vývoje PostScriptu, především překotných změn v oblasti PDF neboli Portable Document Formátu. Byli jsme u průkopnického období právě ICC profilu, kde se tomu připletl právě i pan Blažek. Pak jsme se rychle rozdělili. On pochopil, že ta technologie je dávno smrtící a věnoval se tomu, co je mu blízké, to znamená designu a obecně ty krásné typografie, těm věcem, které s tím souvisí, když já jsem zůstal v tom technologickém bahně. Nicméně dneska to období je opravdu krásné. Musím říct, že tisk je stále krásnější, protože nemá žádných limitů. Na druhou stranu je někdy kritický v tom, že pokud ta technologie není dobře zvládnutá, tak samozřejmě můžete mít jakoukoliv invenci v oblasti fotografie nebo grafického designu nebo typografie a váš původní záměr bude zničen, bude znehodnocen. Proto jsem rád a vítám takovéhle semináře, kde se můžeme vlastně vůbec principiálně povědět o tom, jak ty jednotlivé obrázky na ten papír nebo substrát, jak se tomu dneska dobře říká, protože na papíru se v podstatě skoro dneska netiskne, tak na ten substrát, abychom to tím vytiskli správně. Ta první část, ten první blok je obecně o reprodukci barev. Co to vlastně vůbec barva je?
Nevím přesně, jaké je vaše vzdělání, kohokoliv, nestačím se asi zeptat, nicméně byl jsem upozorněn, že prostě je to skutečně, jsou to různé oblasti vašeho osobního profesního života, takže to zkoumat nebudu, prostě budu si přednášet svoje a vy pak můžete svým projevem povstáním nebo pískotem projevit svůj záměr přeskočit tuto etapu. Souhlas? Souhlas. Takže barva. Jak vlastně barva vzniká, proč jednotlivým objektům říkám, že jsou různě barevné? Je to proto, že slunce jako velmi jako aktivní hvězda, která nás zásadně ovlivňuje, tak vyzařuje nějaké elektromagnetické vlnění. My tu část, kterou vidíme, říkáme mu bílé světlo. Samozřejmě jeden pan Newton, který asi dobře známe, zjistil, že barevné světlo je složeno z několika primárních barev, které tady vidíte, a ty v zásadě ovlivňují náš barevný vjem. To znamená, to bílé světlo od sluníčka sem dopadne na kterýkoliv objekt a ten objekt má jakousi vlastnost. Jistou část těch barevných světýlek nebo těch primárních barev absorbovat a část odrážet, znamená to elektromagnetického vlnění. A to, co odráží, tak samozřejmě vnímáme jako barevný tón. Tomu jsme za? Dobře, jdeme dál. Pak je tu ta oblast toho vnímání. Řekněme, že jsme velmi citliví na jistou vlnovou délku, kde ten náš optický a nervový systém nějakým způsobem reaguje na světlo, vnímá ho, tak je tato vlnová délka 380 až 740 nanometrů. Je to samozřejmě fyzikální pojem, ale zcela zásadně nás ovlivňuje a může nás ovlivňovat i při nákupu nějakého osvětlení místnosti, v místě, kde pracujete na počítači a retušujete tam nějaké obrázky a tak dále. To znamená, je to nějaká vlnová délka, kterou musí mít i světlo, které používáte při hodnocení tiskovin. Takže toto světlo, co je tady, tak to není dobré. Takže to si pamatujte, to se hodí. Tady máte ještě znovu tu oblast ještě jednou zobrazenou, to znamená, tohleto objevil pan Newton, zjistil, že když nějaký světelný paprsek vstupuje do nějakého optického hranolu, tak samozřejmě při jeho zlomu vzniká nějaký barevný rozklad, nějakých primárních barev. No a s tím samozřejmě dneska pracujeme. Vidíte, že to světelné záření, nebo obecně, pardon, ty různé vlnové frekvence jsou opravdu různé z toho vesmíru, právě od toho sluníčka, a jenom jistou část samozřejmě my vnímáme. Jsou jiní živočichové, které vnímají jinou část toho vlnového spektra, jsou živočichové, kteří vidí jenom částečně barevně, nebo vůbec vidí jenom černobíle. A samozřejmě každý z nás vidí kousek sem, kousek tam a občas má nějaký díry v tom věmu. Nicméně primárně obecně by se dalo říct, že v tomto vlnovém spektru jsme schopni vidět 16,7 milionů barev. Ta se rozlišujeme v rámci nějakého kvantitativního hodnocení. To jsou vlastnosti našeho vnímání. Řekněme, že je podstatná část, že v naší sítnici máme tři typy čípků. To jsou takové potvůrky, které vnímají to vlnové záření. A samozřejmě jsou tam tři typy. A ty právě to vlnové záření vnímají v nějaké citlivosti. Já to tady přednáším, protože je to hodně důležitý právě v okamžiku, kdy se budeme bavit o tom, kde vnímat tiskovinu a kdy říkat, že ta tiskovina je správná. Bavíme se o tiskovině ne novinách a časopisu, ale bavíme se o tiskovině typu fotografie, ať je černobílá nebo barevná. Pak je tady další důležitá součást, která nás ovlivňuje jako pozorovatele té tiskoviny. To znamená, jestliže vnímáme nějaký časopis nebo nějaký potištěný materiál, tak je důležité, čím na něj svítíme. Čím to světlo je víc podobné tomu spektrálnímu složení toho světla, které jaksi na nás je vyzařováno ze sluníčka, tak tím ta tiskovina pro nás bude věrnější. Vidíte, že dělat si náhledy a nátisky a schvalovat nějakou tiskovinu, jestli je kvalitní, při romantickém večeři se svíčkou není úplně ten správný nádech, protože všechno bude samozřejmě trošku červenější. Proč? Protože to světlo, které na to vytvořila ta svíčka, má jenom jisté část spektra, převažuje červená, to znamená, ten objekt vyzařuje teda větší spektrum červené barvy, proto se vám ten objekt zdá více červený. Tady můžeme pokračovat u wolframových zářivek,
zakázaného ovoce, nebo u nějakých zábleskových světel, či zase extrémně půjdeme-li na nějaký velký fotbalový zápas nebo na nějaký show do O2 Areny a budou tam svítit silný halogany, tak zase bude všechno trošku do modra studenější, bude to krzemnější, ale nebude to úplně ten správný reál. No a pak tady máme reálný svět, ten správný, znamená v každé reklamní agentuře, každý, kdo to myslí, grafik s nějakou barvou vážně, měl by mít na nějakém stole příruční světelný zdroj, který odpovídá právě správnému spektrálnímu složení toho světla a když bude hodnotit nějakou barvičku, ať už to je v Pantone vzorníku, nebo výtisk, nebo nějakou fotografii, kterou má na obrazovce a naskenovanou, nebo z nějakých fotoaparátů a tak dále, tak je potřeba, aby porovnával porovnatelné. To znamená, jestliže budu mít správnou kvalitu světla, které dopadá na ten konkrétní výtisk, můžu teprve říct, že ta tiskovina nebo ten VM i s tím monitorem je ten správný. Stejně potom budeme postupovat při kalibraci monitoru. Tak a teď vlastně dva světy. Vnímáme při mísení barev dva různé světy. Jeden je RGB, Red, Green, Blue. Vychází z toho, že to jsou primární čisté barvy, které vychází nebo jsou součástí běžného denního světla. Takže RGB jsou tam, ani chceme nebo ne, jsou tam a můžeme pomocí těchto barev skládat všechny ostatní barvy pro nás. Pro nás, kteří chceme pomocí technických zařízení si barvičky zobrazovat. Takže tento systém je používán ve fotoaparátech, v datových projektorech, na vašich monitorech, ať jsou na laptopu nebo ať jsou doma na nějakém externím monitoru, nebo jsou používány na vašich televizních obrazovkách doma, na který koukáte snad asi všichni, nebo oni ty monitory jsou dneska všude, v restauracích a tak dále. Takže princip je tento. Aditivní proto, že vlastně když všechny ty světelné záříče, které vám simulují ty barevné tóny, jsou vypnuty, vypnete ten proud, tak samozřejmě obrazovka je jaká? Černá, jak bota. Když chcete, abyste tam měl ten signál hodně plný a vytvořili se tam iluzi bílé barvy, musím to rozkulit, co to tam jde, ty poťáky vytáhnout nahoru a opravdu všechny ty barvy, které tam mám na tom monitoru, zesílit na maximální výkon, pak dostanu bílou. A mezi tou černou a bílou budu-li míchat různé typy, co různé, tři typy barev, bude různě míchat k sobě, tak jsem na tom monitoru schopen zobrazit nějaké množství barev. V ideálním případě bychom se mohli rovnat právě tomu barevnému věmu, který máme my jako lidé. Takže aditivní, to znamená, jsou sčítací. V tomto případě můžu mít kolem sebe zhasnuto, je mi to úplně jedno, prostě budu ty barvy vnímat aktuálně z toho monitoru. Tak, takhle to na tom monitoru vypadá, to znamená, každá ta součást na tom LCD monitoru, nebo na tom monitoru, který dneska používáte, je složená ne z jednoho bodu, ale vy vnímáte vlastně tři body vedle sebe. Opravdu tam fyzicky jsou. Jestli někdo vzpomíná ještě na CRT, obrazovku TV s takovým tím dlouhým pozadím, kdy jste museli být metr a půl od stěny, abyste se s tím monitorem tam vešli, a občas jste utírali prach a zůstala vám tam nějaká kapka, tak jste viděli, že ta kapka vám to opticky svědčila, byly tam tři takový puntičky. Určitě to byly nějaké luminofory, nebo dneska LED, nebo krystaly, nebo něco, na tom jsou napařené čisté pigmenty, red, green, blue, a ty se takhle různě rozsvěcují a zháší. A pomocí toho poměru, jak jsou rozsvícené, či zhasnuté, nebo mají větší jas, či menší jas, tím vám vlastně na dálku, protože vaše oko to vidí jako jeden bod, jeden pixel, dává iluzi barevného tónu. Takže takhle to funguje v tom aditivním mísení barev. Takže fyzicky to tam musí být. A když si začneme všímat takového jednoho vzorečku, to znamená, teď bychom se mohli přepínat v tom, když fotíte fotoaparátem, ať je to kompaktní fotoaparát, nebo digitální zrcadlovka, nebo když pracujete ve Photoshopu, tak se vám tam nabízí potahovat těmi táhly a těmi různými křivkami v rozsahu 0 až 255 nějakých stupňů. Je to vlastně 200, včetně 0, je to 256 nějakých tónů. A když ty tóny takhle mezi sebou vynásobíme, dostaneme a vlastně tady skokově můžeme odlišit od sebe jas jednotlivých tónů ve skocích 0 až 255, tak když tyto poměry různě zmixujeme, dostaneme kombinací právě
ten jeden bod v tomto počtu těchto barev. To jsou ty barvy, které rozeznáváme. My, mladí, pamatujeme, že v roce 92 nebo 91 byly první grafické karty na monitory, které dovedly zobrazit tento počet barev. Stály 250 tisíc korun. Dneska taková VGA karta stojí asi 320 korun. Tenkrát stála 250 tisíc, byly to dva dlouhé sloty a nebyly k tomu monitory. Nevadí. Tak, pojďme se podívat dál. Barvové prostory. Ten druhý barvový prostor, který nás zajímá dnes pro tuto přednášku, tak je barvový prostor CMYK. On by nám primárně stačily barvy CMY, cyan, magenta, yellow, neboli azurová, purpurová a žlutá. A proč o tom mluvím? Protože samozřejmě z pohledu i vás, ať jste fotografové, nebo ať jste grafici, grafičtí designéři, DTP operátoři, nevím, co ještě všechno dalšího, tak jakmile se rozhodujete, že z toho RGB světa, to znamená z těch fotografií, které jste naskenovali nebo koupili někde v nějaké fotobance, nebo jste si je stáli z vaší digitálního fotoaparátu, tak jste před rozhodnutím, že pokud chcete reprodukovat tento obrázek, tak musíte provést přeměnu z jednoho barevného prostoru do druhého. To znamená z jednoho systému pro mísení barev do druhého. Nic jiného vám prostě nezbývá. Protože a v tu chvíli musíte použít takzvaný převod RGB CMY, neboli CMYK, a použijete v daném okamžiku takzvané přípravu dat pro mísení barev subtraktivním způsobem. Tady to právě naopak působí úplně obráceně. Z hlediska matematiky je to pouhý přepočet. RGB CMY obrácený. Z hlediska věmu lidského, ba naopak, když máte vedle u sebe výtisk a zhasnete, tak vidíte nic. Když rozsvítíte a rozsvítíte správným světlem, můžete se domýšlet, že tato tiskovina je krásně vytištěna těmi správnými barvami a dává vám tu správnou obrazovou informaci. Takže čím víc barev přetiskuji, ba naopak na tom krásném světle denním získávám černou barvu. Takže je to úplně obrácený princip. Proto při tisku používáme principiálně tři barvy a černá tam přibyla, protože je takzvaná technologická barva, která nám pomáhá šetřit množství barev, které skládám při tisku na sebe a dobře víme, nebo dneska si to můžeme říct, že všechny odstíny šedé se skládají z nějakých úrovní a poměrů barev CMYK a v nějakém poměru ta šedá už se nemusí přetiskovat jednotlivými barvami CMY, ale můžeme ji useknout a nahradit ji černou barvou. Ono je to pak technologicky pro nás příjemnější a to množství barvy se nám tam prostě na tom archu neplete a nedělá nám neplechu při dalším dokončování, přiřezání, při falcování a tak dále, tak při laminování. Ale to když tak později. Tak a tady máme ten zmiňovaný stroj. Perpetuum mobile to není, je to velikánský stroj, řekněme jedna z nejrozšířenějších technologií, pomocí které se pouze zatím, zvoní tomu hrana. Nicméně je to principiální technologie, kterou i nadále využíváme hojně, je to offsetový tisk, který vlastně pomocí čtyř barev, tak jak jsme si řekli, že to subtraktivní mísení barev je nadefinováno, nám vlastně vytváří barevný obraz. Vidíte, že nám stačí takhle čtyři barvičky a jsem schopen zobrazit 16,7 milionů barev, nebo aspoň teoreticky. Zase vidíte, mám ten cílový prvek, měl bych být schopen pomocí těchto technologií zobrazit 16,7 milionů barev. Tak, offsetový tisk. Viděl z vás, kdo viděl offsetový tiskový stroj? To vás je sakra hodně. Dobře. Jak se do toho ta barva, jak se do toho ten obraz dostane, do toho tiskového offsetového stroje? Deskou. Tak, vzhledem to už je vás tady jenom nějaké množství, které jste vyčí tiskárně, tak je to taková deska. Hromobití. A to je část, která se zrovna nespívá, víte. Hromití bobí. Tak prostě dělá to hrom. Takže tady vidíte tiskovou desku. Vidíte, že na té tiskové desce, pojďte se postavit tady, ale nesmíte daleko, abyste byl v záběru, jo? Tak se postavte tady, vemte tu desku,
Další. Vy jste černej, vy musíte tady. Nevím, která jste barová, pustou mezi sebou. Ne. Pozor. Já sám nemůžu, jo? Tak ještě Filipe, pojďte. No, tak. Takže nevím, jestli mám úplně přesně, nicméně ta černá je jasná, tady vidíte černý text, takže tady je černý plát, tady vidíte pravděpodobně cyan, tady vidíte magentu a žlutou, možná jsou prohozený, to největší bláto je vedle sebe, to znamená, tady vidíte, že když chci složit nějakou barvičku, ten jeden jediný tón, musím tomu použít zase nějaký ty tečičky, že jo, ty barvy, ty tón, jako jsme viděli v RGB, tak to samý musím dělat ve cmyku a pomocí toho složení vedle sebe nebo přes sebe dosáhnu ten jednotlivý barevný tón. Stačí mi na to tyhle ty čtyři desky. OK? Jiný nemám. Tak, to tady shromážete zase, děkuji vám. Děkuji. Tak. Pak nám z toho vypadne takovýhle krásný obrázek. Nechal bych normálně kluky prohnat tím strojem, ale neudělal jsem to. Jsem takový mírumilovný občan. Dneska stresový den. Takže tady vidíte dva výtisky. Už na první pohled je možná dobré si všimnout, když tak já to pošlu, že ty dva výtisky, je na nich něco špatného. Ne špatného, divného. A budeme si to dál rozebírat. Tak, pojďme se podívat tady ještě na tenhle příběh. Když si otevřete Photoshop nebo nějaký jiný software na editaci obrázku, tak samozřejmě víte, že je většinou v RGB. Právě z těch fotobank, digitálních fotoaparátů, skenerů, zdrojem je RGB. Doporučuji, ještě si řekneme proč. No jo, ale vy dobře víte, že nositelem toho barevného tónu je jeden pixel. A v tom pixelu je nasáčkovaný na informace red, green, blue a je tam nasáčkovaná prostě v 8 bitech. Je to jeden jediný pixel a v něm je 8-bitová informace. Jak to ale dostaneme do toho tisku? Jak se s tím pobijeme, když v offsetovém tisku nejsem schopen dávat barvičku na sebe? V podstatě jsem schopen ji trošku zesílit, stenčit ten jeden jediný tón, ale jako pro každý bod dělat různou informaci nejsem schopen. To znamená, v tomto případě je ten přenos vlastně jednobitový. Já vlastně těch 8 bitů musím vzít a dostat je do plochy, abych v tom jednobitové informaci dostal vlastně přenos té informace. Takže barvu vlastně přenáším v těch úrovní 0 až 256 nebo 255 úrovní přenáším pomocí jakési virtuální tiskové buňky, která mi pomáhá přenášet barevný tón. Vidíte, že to je nějaký bod 16 nebo krátká virtuální obrazec 16x16, kam prostě nanáším tu jednotlivou barevnou informaci. Když potřebuji dostat v pixlu na obrazovce, tak prostě potáhnu tu informaci, rozsvítím víc ten jeden bod na té obrazovce a mám to. Tady ne. Tady prostě musím se naopak rozlézt víc po tom vlastním obrazci a když to je plná plocha, tak je to teprve ten plný barevný tón. Takže tomu říkáme tiskové body. Já vám teď nějaký tiskový bod ukážu. Tak mám tady nějakou lupu a podíváme se na nějaký barevný bodíky. Takže vidíte, že na tom tisku vzniká, jsou vlastně se přetiskují nějaké, buď to jsou vedle sebe, nebo se přetiskují barevné body. A vidíte, že skutečně mám pravdu, že díky právě velikosti, různou velikosti jednotlivých bodů, které jsou vedle sebe, tak na vzdálenost, kterou vy vnímáte, na to rozlišení oka, někdo dál, někdo blíž, já už dál, tak samozřejmě díky tomu rozlišení vidím ten bod jako jeden, proto vnímám
ten barevný tón jako souvislý. Ale ve své podstatě to jsou takovéhle tiskové body, které v tom poměru, tak jak ho vnímáte vy, dávají vám vlastně vizuální pocit nějakého barevného tónu. Když se to promítáme, tak se ještě potřeba říct, že jsou kvalitní body a jsou méně kvalitní body. Takže to, na co jsme koukali, byl takzvaný novinový tisk a přenos na novinový papír. A teď se koukneme na body, které souvisí s tiskem na kvalitní papír, lesklou křídu, jejíž povrch je velmi dokonalý, jsem schopen na ní přenášet poměrně dostatečný množství barevných tónů. Ten tiskový bod je daleko čistší, jsem schopen tam přenést více barvy a jsem schopen ho přenášet ve větší obrazové kvalitě. Tak to zatím všechno. Takže za chvilku to bude mít nějaké rozuzlení. Takže prochopili jsme princip subtraktivního mísení. Víme, že existují nějaké počty barev, které musíme používat. A víme, že existuje nějaký tiskový bod, se kterým se musíme poprat. A onen právě tiskový bod nám dělá různá příkoří. To znamená, jestliže tiskneme na lesklý papír, ten bod se nám krásně rysuje, je perfektně čistý, dochází teda k maximální reprodukci barevného tónu. Jestliže máme horší papír nebo horší substrát, recyklovaný papír, novinový papír, nenatíraný papír, ten bod se nám tam rozpíjí, je neostrý nebo dokonce se rozpíjí natolik, že vlastně některé body splývají a potom některé polotóny, které jsme chtěli přenést pomocí té informace, se nám ztratí. Ztratí se nám kresba a ztratí se nám množství tónů, které jsme chtěli přenést. To si pro ten subtraktivní mísení barev musíme teď pamatovat. Tak. Je tady ještě jeden důležitý pojem. Setkal jste se někdo s pojmem hustota tiskového rastru? Setkal. Dobře. Tak já to nechám asi bejt. Dalo by se říct, že jednotlivé body vedle sebe není nakreslený kruhový, ale to může být. Může to být i elipsa. Tak, když mám ty dva body vedle sebe, tak jejich vzdálenost je takzvaná hodnota LPI. Čím dávám víc ty body k sobě, pro vizuální hodnocení toho bodu je to příjemnější, kvalitnější, já ten obraz vnímám jako plynulý. Samozřejmě ne všechny technologie a ne všechny papíry lze potisknout hustými rastry. Někdy třeba při novinovém tisku nebo sítotisku, musím jít s těmi body dál, abych je vůbec technologicky byl schopen přenést. Potom pracujeme s takovými rastry, které třeba novinový tisk má hranici 100 linek na inch. Takže při některé vzdálenosti na některých novinách můžeme ten rastr vidět. Samozřejmě dneska všechny další časopisecké rastry, kvalitní letáky a tak dále, mají podstatně větší hustotu LPI, to znamená, je ta vzdálenost mezi těmi body na inch, neboli inch rovná se 2,54 cm, významně těch bodů je víc a tím pádem i my máme lepší věm. Tak. No a teď jsme už u situace, kterou bychom si měli lépe pamatovat. To je dobré, abychom si principiálně utkvěli v paměti, protože byť to vypadá, že je to akademická půda, tak si musíme říct, že ne úplně tak docela, protože samozřejmě jsme v situaci, kdy při každém spuštění našeho počítače se nám vlastně spustí nějaký barevný model, který nám pomáhá vlastně všechny ty barvy zobrazovat. Ten barevný model je tady. Je to model matematický, říká se mu barevný model CLAB, vznikl nějakou skupinou, která se jmenuje Color International de Eclair, která vznikla v roce 1931, udělala nějaké testování člověka a jeho věmu, vytvořila z něho tento model. Vidíte, že to je maximální množství barev,
který je schopen obecný člověk vidět, vyhodnotit, a je tady průběh, jaké barvy vidí ve širším spektru, na jaké barvy vidí jenom skokově. A samozřejmě je to model, který nám pomáhá dvojrozměrně, aspoň orientačně, zachytit vlastnosti všech zařízení. To znamená všech zařízení, které na barvu používáme, na jejich zobrazení. No a vedle máme model, který je jaksi přístrojově nezávislý, je matematický, a ta výhoda je v něm taková, že to přístrojově nezávislý znamená, že není důležité, jestli se zobrazuje na té technologii nebo na té technologii v takovém rozsahu, ale každá barva v něm má svoje vlastní číslo. Takže tento model se používá při měření v tiskárnách pomocí měřicích přístrojů, takzvaných spektrofotometrů, a používá se na kontrolu tisku, jestli je barevně správně. Dále se používá na kalibrování monitorů, zase spektrofotometr, takže součástí buď to přímo monitoru, anebo máte externí sondu, kterou vyhodnocujete měření na monitoru. Současně tenhle ten systém je v operačním systému, ať je to macOS nebo iOS nebo Windows, takže jakmile pustíte počítač, tak se vám aktivuje tenhle ten barevný model a všechny barvičky, se kterými pracujete v aplikaci, nebo všechny barvičky, které se vám zobrazují na monitor, se přepočítávají přes ten barevný model. Jinak to vlastně vůbec nefunguje. Proto byste měli vzít ho na vědomí a být jaksi smíření s tím, že tento model je součástí vašeho běžného a každodenního života. Takže zobrazování barev má na svědomí tento model. Tak a teď je důležitá další informace. Teď se začneme pomalu přesouvat k tomu modelu vytváření profilu, a to je ještě za chvíli. Teď si akorát musíme říct jednu zcela zásadní věc. Toto je množství barev, které v tom novém záření 380 až 740 nanometrů skutečně vidíme. Je to maximum pro naše vyhodnocení. Všechny ostatní technické prvky, které používáme na zobrazení barev, mají tu schopnost menší. Všechny, které máme k dispozici, kromě možná nějakých, které používá NASA nebo nějaké jiné organizace. Nicméně my v běžném životě, tak jak s nimi pracujeme, tak všechny ty možnosti těch zobrazovačů, tím myslím těch monitorů, nebo těch periferií protisk, mají rozhodně menší barevný gamut, to znamená barevný rozsah taky jinak. To znamená, že jejich technické vlastnosti, a většinou odstupňováno podle ceny, jsou menší a menší a menší, neboli schopnost reprodukovat barev jejich je menší. Tady třeba vidíme poměrně velký barevný rozsah, který se blíží jednomu z barevných rozsahů, který dnes a denně používáte. Tak, tohle teď vynechám. A možná, že prostor právě pro dotazy, protože se pustíme pak do dalšího bloku. Máte někdo dotaz? Poslal bych k vám mikrofon. Tak pokračujte dál, vypadá to, že jste popsal všechno srozumitelně. Dobré. Tak, pojďme se podívat na správu barev, ta je nám bližší. Začínáme se bavit o celém tom kompletu toho zpracovatelského rituálu nebo metodiky, říkáme tomu, jak vám je to bližší. To znamená, máme před sebou monitor, máme vedle sebe digitální skener nebo fotoaparát a začínáme teda pracovat s barvou. Musíme si uvědomit, co všechno vlastně provádíme, abychom si ten náš obraz, ten kvalitní obraz, který jsme získali se vším vypětím sil, prostě neznehodnotili. A cílem si teď bude říct, jak toho dosáhnout. Rychle a snadno. Nechci říct lacino, ale i takové verze existují. Tak, pojďme se podívat tady například zprávy barev, která se asi mnohdy odehrává. Vidíte tady nějaký soubor tiskových zařízení, nebo soubor zařízení, to znamená pro digitalizaci, zobrazení a zpracování dat a samozřejmě tisk. Když se podíváme na jednotlivé obrázky, tak jsou barevně od sebe nějak odlišeny. To se většinou stává, když si věci koupím, postavím na stůl a takhle to tam šup, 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 30 halířů. Jo? Tak při tomhle způsobu práce dostávám nějaký takovýhle výstup. Existují jisté metody a postupy, které se poligrafii používají, jsou při nějakých penězích více sofistikované,
při nějakých jsou méně sofistikované. Když se podíváme teď, co máme k dispozici, abychom dosáhli efektu, aby ty obrázky byly všechny stejné. Existuje metodika, existuje popis jednotlivých zařízení, to znamená, když se vrátím k té metodice, tak my umíme tou metodikou popsat do nějakého textového záznamu, ten textový záznam se jmenuje ICC profil, nemáže se to na chleba, ale dává se to do Photoshopu, který nám říká, jak ta moje periferie vnímá barevné tóny. To znamená, co si z toho barevného světa vezme a fyzicky nám to zaznamená na naší SD kartě, na našem disku a tak dále. To samé můžeme říct o monitoru. Monitor za 3500 nám taky zobrazí barvy, jsou šťavnaté, krásné, ale spoustu polotonů tam vůbec nevidíte. Ani ty cílové hodnoty. Protože to umí zobrazit tak monitor tak kolem 15 000, ideálně kolem 25 000 korun. A pokud to budou fotky z Nového Zélandu nebo z Mexika, nebo vlastně z nějaký prezentace nějakých brokátových látek, různých pigmentů a tónů, tak samozřejmě tam neuvidíte vůbec ty tóny, které jste nafotili. Takže tady je to přímo úměrné. No a pak je tiskový stroj a tam jsou tisíce variant podle substrátu. Prostě si můžeš sice něco vytisknout, ale nemusí to být vždycky úplně to, co se očekával. Nicméně my teda umíme pomocí té metodiky, která vznikla někde v roce 1993, fyzicky popsat schopnosti jednotlivých zařízení, které nám reprodukují nebo zaznamenávají barvu, jejich vlastnosti. To znamená, kolik těch barev jsou schopny sejmout tím čidlem, anebo kolik jsou schopny je tím ingoustem, offsetovou barvou a jinými typy ingoustů či barev dostat na ten konkrétní papír. Tomu zápisu se říká ICC profil, je to teda speciální datový formát, který popisuje barevný rozsah neboli color gamut veškerých barevných periferií. ICC profily jsou používány v operačních systémech počítačů a v programových aplikacích, které se používají v poligrafii. Ne všechny softwary ještě i dnes používají správu barev. Tak to věsme, mějme to na paměti. Tak už teda víme, že když si kupujeme nějaké zařízení, už principiálně musíme počítat s tím, že bychom měli vážit, jaké zařízení si kupujeme, aby nám splnilo tu podmínku, že jsme schopni zjistit, kolik těch barev vnímá a podle toho přizpůsobit, aby nám i s těmi barvami, co má, dával vizuální vjem nejbližší tomu, co jsme schopni tedy na něm zobrazit. To, že jsme schopni to teda popsat, nám umožňuje ICC profil. Potřebujeme k tomu většinou vědomost, že to existuje. Potom k tomu potřebujeme měřící přístroj, ten se jmenuje spektrofotometr. A potřebujeme k tomu nějaký software, který nám to pomůže změřit a vyhodnotit do toho ICC profilu. Když ho máme, strčíme ho do toho operačního systému, nastavíme ho v aplikacích a je to zichr. Tak. Potom uděláme i tuto aktivitu. Všechny obrázky by měly být principiálně pro pozorovatele shodné. Na rovinu vždycky říkám, není možné barvy, které reprodukují digitálními fotoaparáty, skenery, nebo jsou prostě v RGB, nejsem schopen je na některé ty substráty dostat vůbec a na některé substráty, na všechny kolem nás, jenom velmi omezeně. Takže to, co vidíme třeba v novinách, a říkáme, že to je docela dobrá fotka, která se podobá tomu, co je na novinkách CZ nebo na Seznamu, tak je to jen zdánlivé. Protože my vlastně hledáme k tomu tisku cestu tak, že ty barvy přizpůsobujeme pro to oko lišácky tak, aby bylo spokojený. Takže celý ten princip té správy barev je o tom, že se lišácky trošku šidíme, ale děláme si dobře našemu oku. Takže to je správa barev. Není to úplně moc jako odborné, ale je to praktické. Otázka, Filipe? Má k tomu někdo nějaký dotaz ke správě barev? My jdeme ještě dál, nebojte se. Pardon, nebojte se. Ne, jenom, jsem... Ale včas, je to včas, protože jsem dobře, teď trošku jako... Můžete se ptát zatím. Tak když tak, jestli chcete k tomu teďka, než překročíme dál někdo. Dobře, tak pokračujte.
Jestli toho všichni umíte dosáhnout, moje další povídání je pro vás zbytečné. Pokud jenom maličko máte někde nejistotu, můžeme si teda povídat dál. Seděj, dobrý. To jsme si proběhli. Tomu jenom říkám, to je rok 1931. Popisuje to, ten systém toho člověka ještě v dvourozměrném systému. Ten byl nevyhovující, protože byl nelineární. Některé barvy v něm postupovaly skokově, nějakým vývojem jsme dospěli k situaci, kdy v roce 1976 vznikl ten barevný model a dodnes je použitelný. Není ideální, ale používá se. Tak a teď přichází už konečně ten život. Takže teď to uchopíme, dejte mi pevný bod ve vesmíru a já to tam nasázím. Jsme zpátky s vědomostmi, že existuje aditivní mísení barev, používá se při digitalizaci a zobrazování a pak máme subtraktivní oblast, to znamená ta, která nám tiskne ty barvy na papíře nebo substrátu. Pojďme se teď zorientovat v tom světě, který je nejkvalitnější, kde dosahujeme z technologického hlediska nejlepších úspěchů, a to je teda oblast RGB. Tam jsme prostě super, tam jsme doma, tam je to popsané. Tady vidíte nějaké dva barevné rozsahy. To znamená, jsou to barevné gamuty, které v roce 1997 a v roce 1998 byly pevně zadefinovány. Jedna Microsoftem a jedna Adobe. Ta to zachránila, ještě, že to Adobe tenkrát ho to napadlo. Co pak ho to popadlo, že ho to napadlo? Bylo to jednoduché, protože Microsoft přišel s něčím a to se mu nelíbilo, tak Adobe udělalo protitah. On to byl teda Microsoft s Applem a následně Adobe se rozlobilo a udělalo to svoje. Takže od té doby se už nesoupeřili, vznikly dva barevné gamuty. Kde se s nimi setkáte? Tak zkuste teď. Zrcadlovka. Zrcadlovka. A co se tam, co tam uvidíme? Nebo co tam můžeme získat? Dobře. Kde se ještě můžeme dál? Zrcadlovka. Kompakt myslíte taky? Dneska už je kompakt. Je to tak? Tak dobře. A samozřejmě i váš skener, pokud chcete. Teď jeho dopady. Dalo by se říct, že v současné době, teď v tomto období dnešní den, je zbytečné fotit do RGB 98, pokud fotíte nějakou dokumentární fotografii. Ty barvy prostě tady dneska nenajdete. Takže ten barevný prostor vám absolutně stačí na veškerou dokumentaristiku a tak dále. Jiná situace může být na jaře, cesta na Nový Zéland, do Mexika a tak dále. Tam se domnívám, že budete asi fotit do 98, protože by stálo za to ty barevné tóny všechny zachytit a mít to tam. Takže jenom si dobře rozvažte, jak to v tom foťáku nastavíte. Je to tam a je potřeba se s tím nějak jako poradit. Protože až to z toho budete loadit a budete to dávat do toho vašeho softwaru, tak software se vás bude ptát, kde pak si to vzal, ty lišáku, je to sRGB nebo Adobe RGB 98. A vy byste měli umět odpovědět, abyste si ty fotky hned nezničili. Takže to si pamatujte, to jsou pouze dva. Já říkám ještě, že to vzniklo, protože pokud nebyly, tak s digitálníma foťákama to bylo hodně nahnutý. Tak, známe sRGB, Adobe RGB 98. Jak je to s monitorama? Kdo z vás má Adobe RGB 98? Jeden? Dva? To jsou monitory, které tam na tom trhu nejsou tak strašně dlouho. Jsou to monitory, které jsou poměrně drahé díky své technologické konstrukci a samozřejmě stojí nějaké peníze. Stávaly i 100 pade, stávaly za mě i 200 pade, 1000 korun. Dneska se dají pořídit za 35, 40 tisíc bez DPH a dá se s nimi slušně pracovat, dokonce mají i vestavené měřící přístroje, drží si svou stabilitu, ale jejich omezené množství. Jedno dělá HP, dvě, možná dneska tři dělá ISO, jedno NEC a asi jsme skončili. Znáš někdo nějaký jiný? Mistr Lozan? Co vy tady děláte? To si pak řekneme. Taky neví. Tak, tímto vás tady samozřejmě vítám. Nicméně sRGB je to kulišárna. Všechna tlačítka i Office mají nastavení na sRGB, ale není to pravda.
Takže on se jako blíží tomu gamutu, ale může ten gamut mít podstatně menší, třeba 70%. Takže je to potřeba řešit. A bohužel ještě monitor tím, že je sRGB, většinou nerozhoduje o tom, že zobrazuje sRGB. Protože pokud ho nezměříte, že si opravdu splňuje tu podmínku a nedáte to na vědomí tomu počítači, tak samozřejmě pořád nic nevíte. Ten počítač neví, že jste si koupil sRGB monitor. Vy mu to prostě musíte říct. A musíte si nakalibrovat ten monitor a strčit ten ICC profil do operačního systému. Takže to je první podmínka nezbytná a nutná, abyste mohli na tom monitoru vidět něco barevně správně. Jsme za? Kdo z vás má spektrální fotometr na monitor 1, 2? Potenciál, raz, dva, tři, píšu si, nahlaste jména, dodáme. Tak, pak tady máme tisková zařízení. Když se teď na to podíváme, tak to jsou cmiková zařízení. Taková malý offsetový tiskový stroj. A tady je takový ten kontinuální stroj, ingoustový. Dnes špičková technologie, my na ní tiskneme noviny pro grafický průmysl. Tak to je takováhle kvalita. Jo? Tak 3 roky to tiskneme na ingoustové rotačce. Takže už ne na novinové rotačce offsetové, ale na ingoustové. Věřme, že těchto tiskových strojů za chvilku budete využívat všichni. Teď se instalují jako houby po dešti v Čechách. Takže tady máme 2 světy. Dnes nejkvalitnější, a ten nás bude hodně zajímat dál v tom našem povídání, je tadyhle ten offsetový stroj. Přece jenom klasika je klasika. Offsetový tiskový stroj CMYK nám s těmi barvami, které jsou vyvinuty, s těmi kvalitními deskami a kvalitními substráty, natíranými papíry, lesklými a matnými křídami, dosahuje kvalitního tiskového bodu, kvalitního přenosu na papír a výborně nám dělá z našich obrázků ty správné, výborné obrázky. Ale pozor, už jen v takovémhle barevném rozsahu. Takže když se na to podíváte, tady máte RGB 98 a tadyhle máte cmyk. Co teda musím říct? Pozor, mám-li sice krásné obrázky v RGB 98, ve své podstatě klasickými analogovými cestami nejsem schopen je přenést na reálný svět. Můžu je upravit tak, abych to oko podvedl, nemyslím tím zákazníka, ale oko podvedl, a za chvilku si ukážeme, jak. Nicméně toto je maximum, co jsme z té poligrafie schopni vyždímat. A týká se to i běžných digitálních strojů, které jsou například i v této budově, vedle na patře, Indigo Print, tady je iGen, který dneska tiskne 650 tisíc až 4 měsíčně. To znamená velkou, poměrně velkou ránu. A ten tiskne maximálně takovýhle barevný rozsah. Prostě víc z něj, nebo jen maličko trošku víc, ale stejnak vy očekáváte, že bude tisknout jako offsetový stroj. Takže tak je nakalibrován. To je ta snaha. My jsme kalibrovali, je to tak? Děkuji. Potvrzená reference, vidíte to. Tak dobře. Těch iGenů je tady dneska 9 v České republice. Takže docela slušná armáda, znamená nahrazují offsetový tisk. Samozřejmě všechny jsou kalibrovány právě na ten standard offsetu. Takže offsetový tisk je pro nás stále kvalitní etalon, ke kterému se snažíme přiblížit. V běžném merkantilním tisku, v časopisech a knihách. To musím říct, na to si dejme teď při té konstrukci pozor. Blíží se doma, kdy tomu tak nebude v nejbližším okamžiku, tak 3-4 let. Ale teď to tak je. Takže toto je maximum. Pamatujme si tenhle ten název. ICC profil Coated Fogra 39L. Je to ICC profil, který je zadefinován poligrafickou normou, ta se jmenuje ISO 12472, první vydání 2004, poslední vydání 2013, ale ta odpovídá nějaké verzi z roku 2007. To teď nejpodstatný. Pamatujme si tuhletu, protože proč si ji budete pamatovat? Řekne mi někdo, proč si ji musíte pamatovat? Proč vám to tady mele do té hlavy? No. Tož to dobrá odpověď v Evropě. Ale proč tenhle? Proč zrovna tenhle? Taky dobře.
Křída. Typ 1. A proč? Ještě to zkuste jednou. Je to totiž zásadní. Ono se může stát, že to za půl roku bude jinak a najednou budete z toho úplně vyšovnutý. Protože Adobe, a teď to takhle natvrdo říká, protože Adobe jednoho krásného dne se rozhodlo pod nějakým tlakem, že to tam šoupne. Takže Adobe rozhodlo, že když převádíte barvičky z RGB do cmyku, dáte režim převod RGB cmyk, uděláte, tak to převede do tohohle barevního rozsahu a ty obrázky tam jsou a žádný jiný už z nich nikdy zpátky nedostanete. Teď tam jsou. Ona už ta norma neplatí, ale zatím nikdo nedefinoval novou. Jenom upozorňuji na to, že se může stát nehlídaně v tom cloudu, že to tam někdo budete si muset všimnout. Tak abyste věděli proč, tak on to říkal. Ta norma už prostě neplatí, ale v tom Adobe je ve Photoshopu, je v Acrobatu, je v InDesignu, já nevím ještě, kde tam všude je nastrkaná, já se v tom cloudu už úplně neorientuju. Nicméně pokud se bavíme o tisku a převodu RGB cmyk, tak je to přesně tenhle ten ICC profil. Takže už známe tři ICC profily. A ty nám pro poligrafii úplně, ale úplně stačí. Je to sRGB, Adobe RGB 98 a Fogra 39. Pan Lozan? No proto. Tak, pak jsou tadyhle ty tiskový stroje. Když vezmu, tady je vybraný digitální stroj, mohl tady být jiný. Mohlo by tady být, zkuste jmenovat nějaké digitální stroje. Dobrý, taky? Dál? Taky? iGen. Budu konkrétní, iGen. Další? Výborný, v Čechách není? V tuto chvíli myslím? Není. Už tu není. Není, tu není. Jsou tady jiné, ale jmenovat se správně. Takže Canon, Xerox, Konica Minolta, HP, Indigo v různých verzích. A všechny mají minimálně barevný gamut tohoto typu. Pokud tisknete na schválené papíry, to znamená na papíry, které jsou natírané a ten stroj je nakalibrovaný. Takže výborně, tady by se dalo dát rovná se. Proč tady není? Není, protože tady ten inkoustový tiskový stroj tiskne rychlostí od 1000 stránek A4 za minutu až po 5000 stránek A4 za minutu. Má šíři od šíře 50 až 1,6 metrů. Takže potiskne 90 až 120 milionů A4 měsíčně. Takový job byste v Čechách prostě nenašli. Nicméně, vzhledem k tomu, že tiskne rychle a obou straně, nějakou 80 nebo 90 papír, tak se nesmí propíjet. A tím, že se nesmí propíjet, tak ten inkoust musí být silně optimalizovaný. To jsem říkal, no, já jsem to říkal. Já budu to komentovat, jo? Dobře. Těžko bych vám vysvětloval, že se mi vypnul klastr a že to nejde přepnout. Ale já jsem vám to říkal, že to pak musíte vymazat. Tak. Mám ještě pokračovat? Takže tady máme ten tiskový stroj, který tiskne teda obou straně v této rychlosti a musí v té rychlosti pořídit, já nevím, v jedné sekundě tam musí dát třeba 4 miliardy kapek, což je prostě řachanec. Nesmí se propíjet a ještě musí být ke koukání. Takže my víme, že nejsme schopni tam dát všechny ty barvičky. Musíme si na to zvyknout. Nicméně byl bych rád, aby ta barva byla co nejblíž podobná tomu, co jsem viděl na tom, na té obrazovce. Takže já vím, že nebude mít takové nasycení, vím, že nebude mít takovou kresbu, ale jsem schopen dosáhnout toho efektu, že bude barevně pro mě vizuálně přijatelný, co nejlepší schodě, ve které jsem schopen na ten papír tisknout. Pošlu na ukázku. Plně customizováno. Jednou Martin, jednou Jaromír, 256 mutací. Tak, pojďme se podívat dál, co s tím jako budeme dělat. Jo? Když se podíváte na všechny ostatní další periferie, to znamená, máte tady monitor, to je to Adobe RG 98, v tomto modelu nějaký ISO CG. Tady máte zrcadlovku,
v módu sRGB. Tady máte, a pozor, a to je to, co jsem říkal, že v běžné komerční poligrafii v merkantilním tisku jste schopni dosáhnout maximálně fokdy 39. Nebo menší. Ale existují ingoustové periferie s tou lítací hlavou, s tou posunou hlavou, který, když mají dobrý papír, nějaký keramický, speciálně koutovaný, třikrát přetíraný a tak dále, s nějakými různými odstíny barev, šedými a light magentou a tak dále, tak je schopen dosáhnout barevného gamotu, který je alespoň shodný s Adobe RGB 98. To znamená, pokud fotograf nebo vy sami chcete pro budoucí reprodukce zachovat ten snímek, nesmíte ho hned na začátku koupit a bez jakékoliv zálohy převést do cmyku. Když tohle to uděláte a nebudete mít zálohu toho originálu, váš cmykový obrázek už nikdy nevyužijete ten barevný gamut. Ba naopak, dělám speciální výstavy, používám speciální efekty s konkrétními nasycenými tóny a využívám toho kontrastu, měl bych využít takovéhle technologie, měl bych ji využít v RGB a měl bych v tom plným rozsahu je taky přes ten ovladač tisknout. Nepřevádět v žádném případě do cmyku. Jasný? Dobře rozvážit pro svou kampaň a pro svou budoucnost, co s těmi fotografiemi opravdu chci dělat. Protože dokonce já je opravdu můžu, to nechám ještě za chvilku. Tak a tady vidíte to HP Indigo. Takže vidíte, že jsou tady různé barevné rozsahy, já mám pořád jeden snímek. Jeden. A ten musím zreprodukovat na různé periferie. Takže musím si uchovat tu kvalitu dostatečně velkou, abych ho mohl v plném rozsahu zobrazit tady, ale co v nejlepším vizuální schodě i na tomhle zařízení. Jak toho dosáhneme? Dosáhneme toho tak, že veškeré obrázky převádíme interně tedy přes tento rozhraní. Jak jsem říkal, využívá to Photoshop, InDesign a jiné aplikace. A tady vždycky mezi tím máme nějaký ICC profil. Pomocí toho barevného rozsahu ty periferie jsem schopen ten jednotlivý barevný bod dostat sem do labu, kde má jedinečnou hodnotu ta barva, a zase ven pro konkrétní složení barev CMY tak, aby byl v co největší barevné schodě. Takhle to funguje v praxi. Takže pokud mám obrázek RGB i nebo cmyk, je mi převáděn přes tenhle systém do cmyku, to znamená do finálního barevného rozsahu, který je teda závislý na konkrétní barvě, desce, gumě, vlhčení, tiskaři a tak dále, a samozřejmě papíru, tak samozřejmě toho dosahuji tímhle způsobem. A teď, kde to teda beru ve Photoshopu? Vědí všichni, kde to tam je? Nebo mám to ukázat? Mám to ukázat? Tak já to ukážu. Já mi to trošku vazbí. Tak kde se to tam bere v tom Photoshopu? Jsem to úplně... Snad ho tady ani nevidím. Takže jsem takový staromilec, používám ještě Photoshop CS5. Nevím, co teď letí v cloudu, který CCčko. Adobe prej dneska zrušilo nějakou aplikaci na CC. Ví to někdo? Dneska ráno. Tak máte předplacený Photoshop, třeba vám to kaží úplně zbytečně, že jo? No a to jsem tak. Takže mám obrázek a teď si budu tady hledat. Tak, tady. Nastavení barev. Takže je to v úpravách, nastavení barev. A tady mám celou řadu zaklikátek. Vidíte, že jsem si tenhle ten profil, slovo profil v tomto směru má úplně jiný význam než ICC profil. To je profil Facebook, tady ten profil, profil občana, tak to je profil správy barev. A jeho součástí jsou ICC profily. Jeden z těch prvních profilů, který tady nevidíte, je ten, který je v operačním systému. Takže v operačním systému je součástí ovladače grafické karty
i ICC profil vašeho systému, grafická karta, monitor. To je to, co kalibrujete pomocí toho spektrálního fotometru. A to, co ta grafická karta posílá na ten monitor a co ten monitor zobrazuje, díky tomu se zjistí ta charakteristika, ten barevný ICC profil o tom monitoru a grafické kartě, vloží se do operačního systému a od té chvíle už operační systém ví, jaké barvy má zobrazovat. Teda konkrétní aplikaci. Vy to ani nevidíte, protože při spuštění Photoshopu se to děje automaticky. Takže když přijdete domů, zkuste si jen tak namátkou znovu zkontrolovat, co tam máte v tom operačním systému. Jo? Pokud nevíte, já osobně třeba doporučuji, abyste tam dali sRGB profil, který je součástí operačního systému, tak si ho tam prostě dejte. Protože předpokládám, že jste si koupili nějaký monitor sRGB, nějaké kategorie třeba 80 000 korun, při nějaké lepší verzi to bude třeba ISO nebo NEC, a ten se dá opravdu tlačítkem přepnout do módu sRGB a je výrobně nastavený tak, že by ty sRGB obrazy měl a barvy zobrazovat. To je dneska jakoby výhoda těch, řekněme, firem, které vyrábí ty periferie, že se snaží předejít problémům a snaží se ty zařízení zobrazovače nastavit právě na ten standard, alespoň sRGB. Takže to doporučuji. Když si to chcete zkontrolovat tady, tak tady se musí zapnout barvy monitoru. Tak, vidíte, teď se mi tady zobrazil jako zdrojový soubor právě ten ovladač v tom operačním systému. Je to RGB monitoru Lenovo ThinkPad LCD. Pravděpodobně sRGB, ale jakož už je trošku starší, tak asi nebude. Tak, a co se mi tady ještě zobrazilo? Tady byla správná připomínka, že vzhledem k tomu, že produkt společnosti Adobe je americký produkt, většinou ve svém defaultním nastavení po instalaci nemá Fogru 39, správná připomínka, že to jsou evropské barvy, a má tam takzvané US Web Coated Swap, nebo má tam Swap. Je to jiná barevná škála. Myslím, že to je nezbytný si to ještě říct, protože dneska v období globalizace a spojování všech firm se může stát, že do českého Mansfieldu přijde nějaký, jak tomu říká, motorová pila, která je zpracovaná někde v Kanadě, nějakým jiným Mountfieldu, nějakým kreativním oddělením, přijde vám ve cmiku, ale vy s ní budete pracovat ve svým layoutu jako s cmikem, jako takovým, a pošlete ho do české tiskárny. Co se stane? Ty fotky vám nemůžou nikdy vyjít. Protože grafik v té Kanadě otevřel tu fotku RGB, přehulil to do cmiku, jenže tam je cmik nastavený na americkou škálu. To znamená, ty barvy CMY nemají takovou základní pigmentaci jako v Evropě, ale mají trošku jinak žlutou a mají trošku jinak magentu. Nebo možná jinak cyan, teď ani nevím přesně, upřímně. Nicméně tak to je. Proto je potřeba na to dávat pozor. Pak existuje ještě jedna škála, která... Tak, výborně. Někdy taky DIC. Tak, takže máme tři prvky, dávejte si prostě na to pozor. Není úplně jisté, čím se tiskne v Číně. Jestli to je evropská škála, vzhledem ke kooperaci, kterou k tomu máme, ať upřímnou či neupřímnou, tak by se vám mohl stát nějaký nepříjemný malér. Proto je potřeba to tam nějak popsat. Proto já doporučuji si ve Photoshopu nastavit svůj vlastní mod, tady vyhledat teda sRGB, tady vyhledat Fogru 39 a tady si použít... Mám je tam. Dám si to uložit. A dám si tady UGD. Tak. Je to tam. Dám si k tomu nějaké povídání, že to je pro ten časopis. Je to tam. Je to tam? Výborný. Takže všechny obrázky, které převádíte do cmiku nebo do grayscalu, do jednobitové, do černé, nebo teda do osmbitové černé, pardon, do polotónu, tak je používáte podle těchto pravidel. Doporučuji si to ujasnit, protože potom, pokud pracujete v InDesignu, pokud pracujete v Illustratoru, nebo ve finále kontrolujete data v Adobe Acrobat PDF, tak vlastně ve finále byste vždycky ty fotky, které děláte ve Photoshopu, a dáte si je vedle sebe s tím
s tím Acrobatem, tak by ty fotky měly být jednak jedné. Ale musíte i ty aplikace mít nastavené jednak jedné. To k tomu umožňuje i tadyhle, je taková mimo pomůcka, doufám, že pokračuje i v dalších verzích Adobe. Znamená, jestliže máte všechny ty aplikace nastavené stejně, tak tamhle ta výseč je kompaktní a je uzavřený kruh. Takže to může jako pomůcka, že když se nastavíte správně a všechno je správně a najednou si otevřete zprávu barev, ale je tam něco vyběhlého, tak byste si měli říkat i ty jeden pozor na to, asi tam máš nějakou ašipku. Takže to je ono. Co by nás určitě mělo zajímat, ještě tady v nastavení, měly by nás zajímat tadyhle ty věci. Zachovat vložené profily. A při nesouladu profilů se dotázat. To je ta moje zmíněná komunikace, když celý život fotíte na sRGB, máte to takhle nastavené, on když si očuchá sRGB z foťáku, zjistí, že tady ten barevný prostor toho Photoshopu je taky sRGB, tak se otvírá, nic neříká. Když ale přijdete z nějakého extrémního focení, kde fotíte extrémně napigmentované prostě látky, nějaký exteriér, interiér, nevím, jsou tam ty pro vás ty barevné, hodnotné rozsahy, tak samozřejmě pokud byste neměli zapsaný dotaz při otvírání, on při otvírání by to vzal, přešupačil by to do sRGB a ty barvy by vám stáhnul do toho barevného gamutu. A přišli byste, ono by to vizuálně na první pohled nebylo vidět, jo? Ono ten monitor nás klame, ale fyzicky byste ty data a ty polotóny měli pryč a ten dynamický kontrast prostě by byl v čajzu. Pryč. Nebyl by zachován. Vlastně jsem chtěl říct. Takže to je ono. No a pak nás čeká ještě jedna poslední věc, kterou bychom měli vědět. Je tady takový tlačítko. Perceptuální, relativně kolorimetrická, absolutní. Už jste to někdy přenastavoval někdo? Ještě jste to nepotřeboval. Tady někdo prosím dá nějaké pokusy? Jsou tam věci, které právě na hraně Adobe RGB a nějakého jiného gamutu můžou způsobit zcela fatální komplikace při reálném tisku. Jsou to různé chyby v přechodech, vznikají tam různé fraktály, vznikají tam nepříjemné skoky mezi barevnými odstíny a to se může stát právě při této metodě. Takže někdy používáte ty extrémní převody mezi RGB a CMYK, je potřeba použít perceptuální metodu. Pokud ty přechody nejsou tak znatelné, používáte, já nevím, Focru 39 sRGB, můžete používat relativně kolorimetrickou. Pokud děláte dva CMYKy do sebe, taky relativně kolorimetrickou. Absolutní kolorimetrická se používá na náhledy anebo při na certifikovaném digitálním nátisku. Takže byste si měli pamatovat jenom tuhletu perceptuální nebo relativně kolorimetrickou. Prosím vás, tadyhle dole to rozšířené nastavení já osobně vůbec nedoporučuji používat. Je zavádějící, je závislé na tom, jaké jste zdravotní kondici, jestli jste předtím měli chřipku třeba večer, nebo něco jiného jste řešili, tak druhý den to může být jinak a tohle to je strašně na vás závislé. Je to hrozně osobní. Takže já nedoporučuji vůbec to používat. Je to tam z historie a myslím si, že už to je taková fosílie, která by tam být prostě podle mě vůbec neměla být. Takže všechno to ostatní je super a stejné nastavení můžete použít v Illustratoru, InDesignu, Acrobatu. Nějaký dotaz? Poslední šance. Jak jste teďka říkal, jestli teda je vlastně žádoucí, aby jsme to nastavení měli ve všech vlastně stejný. No určitě. Takže potom tam mezi těma profilama... Je to tak, že když teď šikovně nastavíte a uložíte tadyhle takhle, já to tady přeuložím něco, a pak si otevřeme Acrobat, který si za chvilku ještě otevřeme, tak stačí jenom vyvolat tohleto nastavení a počítá se s tím, že všechno tam je, takže ten profil můžu použít v jiných nastaveních. Nemusím to vždycky dělat takhle komplikovaně a složitě. Dělám to tady, protože to nastavení je opravdu komplexní a pro ty zručné a zkušené je to ideální nastavení, aby si ty fotky nekazil. A můžu se ještě zeptat, když vlastně já mám doma soubor, který je ve Focru 27. A chci ho vytisknout jako dotisk a chci, aby ty barvy byly stejné jako při tom prvním
tisku, tak mám tam zachovat ten profil 27, nebo teďka to musím převést do té 39? Správná otázka. Mistr Lozan je tady? Jsem si ho našel, protože já jsem věděl, že budu potřebovat ten helpík. To už jsme trošku jako v tom workflow. Jo? Já teď workflow, nějaká organizace dat, který tečou tím procesem. Tak ve své podstatě vy si můžete zachovat jednoduchý život. Pamatovat si tři profily, nějaký připomínky a návody, které jsem tady řekl, a budete žít docela spokojeně. A necháte všechno na té firmě, co bude reprodukovat ta data. Tak to dneska totiž bývá. Ona očekává od vás tu úroveň toho schonu, že v tom běžném a atraktivním kreativním životě se budete pamatovat jenom technologicky tohle a odevzdáváte kvalitní datové soubory. Kde teda jsou tyhle ty věci? Většinou CMYK, FOGRA 39. To se od vás očekává. Pokud byste zcela náhodně vzali ten soubor, kde jsou ty CMYKy 27, a dali je do tiskárny, která očekává, že tam třeba bude 39, může se vám stát, že ty data budou, nebo ten výstup nebude dobrý. Potom byste té tiskárně měla říct, dodávám vám PDF soubor, kde ty CMYKové obrázky jsou ve FOGRA 27 a ta tiskárna si s tím dovede poradit, nebo většina dnešních tiskáren. Pokud byste jim to ovšem neřekla, nebo oni si to nepřečetli z toho PDF souboru, opravdu se může stát, že váš obrázek bude znehodnocen. No ale když oni měli už, třeba dejme tomu, že pracují pro nějakou firmu a ona si ty letáky jakoby zálohuje a bude dělat dotisk si teda sama. Oni jakoby neví, jestli jim mají něco říkat, oni prostě mají to PDF třeba 2 roky starý. Samozřejmě netuším, jak vám, jestli budete ve stejné tiskárně, dá se očekávat, že ty procesy budou stejný. Jakým způsobem to řešili, to samozřejmě netuším předtím. Já bych jim v tom případě teda teď nic neříkal, protože pokud to přehulili poprvé tak, jak to přehulili, tak to přehulili podruhé taky. Já se omlouvám, ale ta doba je taková. Já mám k tomu jednu poznámku, že můžete nastavit ty data v nastavení barev v bridži a ona se vám pak synchronizuje pro všechny Adobe aplikace. Nemusíte to dělat aplikaci po aplikaci, můžete to dělat najednou v jednom. Tady nastavení. V podstatě se to stane v podstatě taky, když fakt si použije. OK, bridge, dobrý. Nejsem úplně, jsem jenom hloupý technolog, nepoužívám všechny ty nástroje, jak jsem říkal, v cloudu jsem se ztratil, proto jsem tu pětky, mám je rád, máme se rádi. Třeba to se mnou doklepe. Tak. Photoshop zavírám. Jinak 27, dobrá zmínka, že jo? Samozřejmě, pokud byste mi teď řekla, že jste to tiskla na nenatíraný papír, a tiskárna to ví, že jste připravila pro nenatíraný papír, tak 27 taky může být dobrá, že jo? Petře. Já bych to měl vytáhnout, že pokud budete dávno PDFX, tak oni si to tam prostě přečtou. Pokud budete předávat soubory PDFX 1 nebo novější, tak ta tiskárna se tam přečte, v jakém prostoru jste je připravila a tu informaci zachováte. I z minulosti je pravděpodobné, že jste je tak uložila, takže by to mělo být v pořádku. Když člověk potom to jako vytvoří třeba dodatečně a bude se to vkládat do těch původních materiálů, takže to musí vypadat barevně stejně. A teďka já mám nový počítač a tam mám tu FOGRA 39, tak jako... Vlastně nevím, jak to teda, jak to mám vlastně vyexportovat. Já jsem přišel tady kvůli tomu... Počkat, ale vy nedělá. Ale vy jste něco zamlčela teda, To je, teď jsem měl situaci. Přijdu do tiskárny a volají mi nám to tisken, ten katalog je červený, jako dělejte něco, zachraňte to teď. My zachránili a večer se dovím, on tady byl technik a něco tam na tom stroji dělal, víte? A zakážka byla spravená a vytisknutá. Tak jste nám taky neřekla všechno. No, protože já jsem si volala jako ty kamarádce a ona mě poslala sem. Petře, to pak musíme vyřešit. Ne, samozřejmě je to jednoduchý v jednom směru, co tady říká pan Lozan, že samozřejmě autor úspěšné knížky o PDFX a tak dále, samozřejmě taky musím říct, ale říká správně, že pokud jste ty data odevzdala opravdu ve správném formátu, PDFX 1A, nebo se mu blížící správnému formátu, tak ty data tam prostě jsou uložený a ta tiskárna si je má možnost vzít. Znamená, měla by u mě se jim postavit.
Dneska každá tiskárna, jen trošku moderní, umí se s tímhletím popasovat a sama si to interně převede tak, aby vám ty barvy neznehodnotila. Jiná věc je, vy říkáte dotisk, ale je to dotisk jednak jedný, anebo tam něco šudláte ještě v InDesignu a předěláváte to? Pane Novotný, pojďme to předělávat. Po skončení semináře, protože my si spolu ještě bude půl devátý. Tak ať se dostaneme k dalším tématům. To je těch 90 minut, já s tím pořád bojuju. Dobře. Tady jsou ty metody těch přepočtů, to znamená, měli byste ty barvičky vidět, měli byste vědět, že tamhle mám ty dva barevné gamuty, ten silně orámovaný s tím obsahem nám ukazuje třeba Adobe RGB58, ten fialový, z mého pohledu by mohl být fialový, ukazuje nějaký rámec smíkového zařízení. Co já teda s těmi daty můžu udělat? Šudlátko? Tak, tady mám ten obraz. Podívejte se, co já udělám. Vezmu všechny ty data a všechny je takhle perceptuálně jeden po druhým vezmu a směrem k bílému bodu je všechny přepočítám. Co udělám? Ztratím tento dynamický rozsah těch barev. Ztratím. Ale vizuálně pro lidské oko přizpůsobím všechny ty barvičky dolů. Tím pádem ten jednotlivý kontrast mezi těmi polotóny, mezi těmi barvami je pro lidské oko úplně shodný a on ten dynamický rozsah si přizpůsobí a vizuálně se mu teda to zdá úplně stejný s originálem. Proto říkám, není to úplně podvod, ale je to takový trošku přizpůsobení, aby jsme vizuálně tomu oku dali to, co chce, dali mu ochutnat. Kdybychom to neudělali, tak se nám stane to, že se vlastně odřízne ta část těch barev, nebo se převede v tom případě relativně kolorimetrickým, se převede na nejbližší hodnotu podobné sytosti. Uvnitř nám ty barvy nechá tak, jak byly, ale převede nám tyhle ty cílové hodnoty směrem na hranu toho barevného gamutu, toho tisku. Co se ale stane? Když použijete sRGB, CMYK versus Fogra, tak se toho nestane tolik. Když tedy použijete Adobe RGB 98 a budete dělat do Fogry nebo ještě do menšího barevného prostoru, například ty tiskony, co jsem tady poslal, tak se vám opravdu může stát, že některé snímky budou opravdu zničené a barevně budou opravdu posunutý především v těch velkých cílových hodnotách. Takže relativně kolorimetrickou metodu používat s rozvahou, v okamžiku, kdy je to cmyk, tak bez problému. Tato se nesmí používat, to je taky fosílie, ta se používá naopak, aby vykryla ty rozdíly a používá se v obchodní grafice, v různých schématech a tak dále. Takže nepoužívat, ta by vás mohla fyzicky ohrozit na svý výplatě nebo odměně. No a absolutně kolorimetrická, ta zase přepočítá všechny ty barvy směrem na bílou podložku, to znamená mění jejich barevný nádech podle toho, jaký je podklad. Proto říkám, ta se používá jenom na simulace, na monitoru a nebo na simulace v tisku. Tak, dál. Vytváření ICC profilu je nějaká metodika. Berme to jako závěr tohoto sdělení pro vás. Je to nějaká metodika, která sebou nese nějaké úkony, kdy se musí vytisknout nějaká definovaná předloha cmýkových barev, pak se musí srovnat s těmi daty, které tam měly původně být nebo jsou digitálně. To se změří spektrálním fotometrem, vezme se software, ten porovná ty data naměřená fyzicky a data referenční a zjistí toho, jaký je barevný rozsah ty periferie na ten konkrétní substrát a zaznamená to do ICC profilu. Všechno, dál bych to neřešil. Potřebujete k tomu spektráč a speciální software. Takový bundlík, takový kufříček stojí, malý kufříček. Proto všechno stojí tak 35 tisíc. A na monitor, jenom ten spektrák s tím softwarem, stojí od 4,5 do 6,5 tisíc korun. Jo? Tak. Jaký to jsou nástroje? Tak pro ten bandlíček, jak jsem říkal, kuvříček, je typický pro takovéhle pracoviště. Tady vidíte skutečného grafika nebo fotografa, který před sebou má monitor. Má vedle sebe velkoplošný tiskový stroj, tiskové zařízení, pracuje pravděpodobně často s RGB obrázky v sRGB nebo Adobe RGB 98 a proto, aby se mu ty obrázky zobrazovaly správně a ještě je mohl porovnat s tím výtiskem, tak si vlastně musí skalibrovat monitor a tiskárnu. K tomu mu slouží ten spektrální měřící přístroj, říká se mu iOne Pro, iOne Pro 1 nebo Pro 2 a pomocí něho on změří prostě jednotlivé barvičky. A buď to měří pro tiskárnu,
A nebo to pak měří na monitoru. Takže by ten spektráč vzal, dal ho na monitor, tam si pouštěl barvičky a vlastně porovnávaly by se ty zobrazené a ty původní očekávané barvy a vznikl by ICC profil. Takže fotograf, pokud si koupí takovýhle setík, tak si může perfektně kalibrovat takové zařízení pro jakýkoliv tiskový materiál. Skončil jsem. Pak jsou profici, co mají ty produkční stroje, tisknou třeba na více tiskových substrátů či papírů a pro každý z nich si musí udělat ICC profil. Ale ne to kvůli vám, to kvůli sobě. Aby věděli, co jejich stroj tiskne, potom vezmou ty vaše fokry 39 nebo 27, barevně to převedou přes ten lab, relativně kolorimetrickou metodou, šoupnou to na ten papír, super. Tak. A tady teď máme ještě takový princip, jak to probíhá. Musíme si říct, jak ty data tam v tom digitálním stroji opravdu běží. Tak každý digitální stroj má takovýhle počítač, podobný jako máte vy doma. Běží na něm takzvaný RIP, Raster Image Processor, který vlastně očuchává jednotlivé objekty v tom PDF-ku a barevně je přizpůsobuje. Rozlišuje, jaké objekty. Teď se vás ptám, jen tak na začátek, pak to budeme ještě probírat. Rostička. V PDF-ku máme jaké objekty z pohledu grafického? Vektora, bitmapu a? Texty. Písmo. Dobře, takže super, jsou to jediné možné, nic jiného tam není. Stejně tak ten RIP tam jde a jde po těch jednotlivých objektech a ptá se, jakou mají barvu, co s nima má dělat, jak je má převádět pro ten vlastní tisk a co má teda simulovat, jestli Fogru 27, 39 a jak je má převádět pro ten konkrétní substrát. A převádí je pomocí té metody relativně kolorimetrické, perceptuální, absolutně kolorimetrické. To tam ten, jak jsem mu říkal rypák, ale jednou jsem vám dostal na držku, že vstal takový rypák a říkal, co chceš. Tak jsem to pak nechal, říkám, operátor RIPu. Operátor RIPu tam musí nastavit a musí to tam dát. Ten RIP je asi taková zajímavá pandořina skřínka. Podívejte se, co všechno dělá. To znamená, na jedné straně tady vidíte, že přijme ten počítač, do něj nahrajete z USBčka nebo z webu nebo ze serveru, nahrajete PDFko a on, světe div se, bez toho, aniž by měl vaši aplikaci, Word, Illustrator, Quark, InDesign, cokoliv dalšího, vezme ty data, je to textový, objektově orientovaná databáze, textový zápis, který vlastně poskládá bez toho, aniž by měl vaši aplikaci, zase zpátky ten dokument. To je podstatný. A ta první instance to udělá tak, že všechny ty objekty tam jsou ještě pořád živý. Žijou ve vrstvách, jsou to pořád ještě objekty, vektory, bitmapa, písmo. Takže ještě mají šanci se s tím něco tam udělat. Barevně, editačně, přetisk bílé a takový další teatrálnosti. To se všechno tam dá udělat. Pak nastává okamžik pravdy. Musím zmáčknout tlačítko a on z celých všech těch objektů zrendruje a udělá jednu velikou polotonový obraz. A teprve ten převádí na jednotlivý rastrový obrazy. To jsou tyhle ty tiskové body, nebo autotypické rastrování, nebo stochastické rastrování. Tady vidíte, že ta teatrálnost těma barvama je na začátku. Ten RIP ještě umí archovou montáž, umí nastavení trappingu a pak umí ovlivňovat separace při vytváření tiskových bodů. Takže to poměrně náročný proces. Asi si ho nebudete pamatovat, není to váš hlavní biznis. Ale vězte, že taková krabička existuje a z místa A do místa B přesouvá barvičky. Tak, ve finále to teda působí tak, že já mám hotové PDF-ko, mám v něm nahrané soubůrky, jednotlivé objekty, ty mají barevnost a já přes ten RIP dosáhnu kýženého výsledku. A mezi těmito barvami a těmito barvami jediný rozdíl jsou barevně přizpůsobené tak, aby když porovnávám tento obrázek a tento obrázek, byly pro mě vizuálně nejlepší schodě. Takže to je pro mě správa barev. Takhle to pak funguje prakticky a takhle jsme spokojení všichni. Dodám, vydodám. Kdo jste dělal fotoknihy někdy, nebo jste zadával něco po webu, asi dobře víte, že když pošlete jeden snímek do jedné firmy, co dělá fotoknihy, a stejný snímek do jiné firmy, co dělá fotoknihy, může se zdát, že by to mělo být shodné, ale není to shodné. Někde na cestě, především u toho koncového spotřebitele, asi vznikla chyba. Já osobně doporučuji, abyste v tomto směru byli velmi obezřetní a pokud si s někým odladíte to svoje workflow, tak ho skutečně prodiskutovávat a řešit to opravdu odpovědně.
Takže diskuze o tom, jestli si vzali ten můj profil z toho PDFka a zjistili, v čem to mám, nebo jsem do objednávky napsal, že všechny cmykové objekty jsou ve FOGR 39 nebo v nějakém jiném ICC profilu, je neuvěřitelně důležitá věc. Taky ale můžu vytvořit PDF, které je plné RGB obrázku, protože jsou určeny na úplně jinou reprodukci. Můžou být reprodukovány z toho fotografie nebo nějaká jiná grafika, která je pro nás zásadně důležitá a bude se tisknout nějakou jinou inkoustovou technologií. Tak, další blok máme za sebou. Dobrý. Jste unavený? Ne. Teď ještě ukážu ten Acrobat. Takže Acrobat tady zapínám. Tady to teda je hodně schované, tady v převolbách ve všeobecných je celá plejáda různých pluginů. A tady vidíte, je nastavená Fogra 39. Takže to stejné nastavení, které jsme nastavili v tom Photoshopu, tak se objeví tady. Tak. A viděli jste, že jste mi přenastavili všechny nezbytné prvky. Kde je ICC profil monitoru? ICC profil monitoru je automaticky načten do aplikace. Nevím, jak je to třeba u Zoneru, to netuším. Byly s tím problémy v CorelDRAW, tam se to muselo nastavovat ručně. Nevím, jak je to v současné verze, jaká je X-ková, nevím. Ale jediný InDesign zatím, v tuto chvíli, co já vím, tak si to načítá automaticky bez jakékoliv nutnosti to kontrolovat. U jiných aplikací bych si to rád, abyste si to zkontrolovali. Někde tam musí být nastavení, které se ptá, jaký je ICC profil monitoru, jaký je ICC profil vstupních zdrojových soubůrků, tím myslím těch fotografií, a jaký má být požadovaný výstup. Okay. Tak. Já se teď rychle musím podívat. Jo, to jsem správně. Tak, tady je ten Matrix. Vidíte to, jo? Tak tady někde jsme, to je ta poligrafie. Správně se objevily tady nějaké body, nějakém prostředí, pojďme vstoupit, vítám vás, poligrafii. Základní poligrafickým schématem je toto jednoduché schéma. Je složeno z vektorů a textů, je logické a je jednoduché. Tady vidíte ty postupy, tak jak jsou. Já ho tady ukazuju z několika důvodů. Je fajn, pokud byste si někdy vzali tušku a papír, může to být kuličkové pero, a načetli si svý vlastní workflow. Jen tak, co děláte prostě. Jak s těmi objekty pracujete? Buď to děláte časopis, nebo jste součástí nějakého hlubšího Matrixu centra, kde pracujete s nějakými obrázky a objekty, a pak samozřejmě si nakreslíte jenom to svoje schéma. Ale je fajn se tam uvědomit tu svoji pozici. Takhle dneska vzniká obecně dokument pro poligrafii. Je složen z několika důležitých operací, které jsou nezbytné. Někdy jsem nucen dělat úplně všechny a někdy jsem nucen dělat třeba jenom část. Pak je tady důležitá ještě ta pravá strana, která říká, že potřeba kontrolovat datové soubory, je potřeba kontrolovat barevnosti. A k tomu mám k dispozici několik nezbytných nástrojů. Mám-li kontrolovat datové soubory, musím mít nějaké softwary. To znamená, vytvořím-li soubor PDF, jakými nástroj ho dneska kontrolujete, chcete-li ho kontrolovat před odevzdáním do tiskárny. Acrobat. Pitstop Professional. Ještě někdo něčím jiným? Takže Adobe Acrobat a v něm může být zasunutý plugin Enfocus Pitstop Pro. Úplně skvělá a maximálně nebo postačující a myslím i maximalistická verze pro každého grafika. Bez toho by se v podstatě nikdo neměl obejít. Pak je kontrola vizuální. Co máme k dispozici? Monitor grafický? Grafický monitor? Máme grafický monitor na kontrolu náhledu PDF souboru? Tam ten mladý. Má. Super. Takže ne každý monitor dovede zobrazit smykový prův.
Jediný cmykový prův Fogru 39 dovede zobrazit jenom monitor, který je Adobe RGB 98. Takže to je ještě další podmínka nezbytná a nutná. Jediná Fogra se bez jakéhokoliv přepočtu vejde do monitoru RGB 98. Takže kdo chce dělat skutečně profesionální proof, musí mít takovýhle monitor. Jinak se bez toho vlastně vůbec neobejde. Jsme to zkrátili. Tak pak samozřejmě máte k dispozici nátiskové zařízení, ale to nátiskové zařízení teda musí být nějak seřízené, musí být nějak odladěné a musí mít správně změřený ICC profil, který je buď to v tom Acrobatu nebo v tom operačním systému, abyste na něm dovedli správně tisknout a náhledovat tu simulaci některého z těch cmykových prostředí. Ideálně v Fogru 39. U těch nátiskových systémů se toho dá dosáhnout poměrně luxusně. Ať jsou to různé tiskárny formátu SRA3, ať jsou to ty Koniky, Canony, iGeny, Indiga, tam to všude lítá, tam to zvládnou. Takže takhle by to mohlo jít. Dobře, je to všechno jasný? Další část, taková feature. Jsem si to dal, doufám, že to neutrhnu, pardon tady. Si způsobil několik logistických problémů, jdu do toho rychle, pardon. Jsem z obrazu, že jo? Aktuální médium. Je to vkládka nebo součást E15, snad stejný vydavatel, Mladá fronta. Je to časopis, který si můžeme představit tady jako na té maketě. Ukazuji ho, protože mnohdy zapomínáme při přípravě PDF souboru na některé podstatné věci. Jednotlivé objekty a jejich principy budeme probírat hned následující slide, ale strategicky. Bylo období, kdy jsme PDF soubory různě složitě montovali s různými křížky a spadávkami a různými dalšími lištami. Dneska se to většinou moc nežádá. Je také dobré se někdy zeptat, jestli vůbec to tiskárna chce. Protože každé správné PDFko má takzvané media boxy a crop boxy a trim boxy. To jsou jasně definované podmínky, co se s tím formátem má stát. Zajímavý pro nás je určitě trimbox, který definuje takzvaný čistý formát po ořezu. To je toto. A teď je potřeba si říct, když tisknu takový časopis, nebo jiný katalog, nebo něco podobného, to znamená nějaký merkantilní další produkt, tak pokud tisknu takovýhle objekt a vidím, že tady ten obraz jde ven z toho vlastního formátu, tak bych asi měl zajistit nějaká pravidla. To znamená, ta fotografie nebo vektorové objekty mi musí přesahovat minimálně o 3 mm. Je nějaká ještě jiná velikost? 5. Dobrá známka. Takže samozřejmě, to ještě k tomu se vrátím. Takže budeme se bavit třeba o novinovém tisku nebo rotačkách obecně. Asi bychom se měli takový ty letáčky, šup do schránky, takže tam bychom měli počítat třeba i s těma 5 mm. Protože v té rotačce ten papír takhle jako pracuje, takhle tam letí a ne vždycky se úplně správně vohne a vypadne z toho už oříznutý, takže tam je potřeba počítat s tím, že těch 5 mm je důležitých. A pak je dobrá otázka tady, jak je to s těma knížkama. Takže dobře víme, že když děláme obal na knížku, tak by tam rozhodně neměly být 3 mm, ale měli bychom si zjistit, kolik ta tiskárna prostě požaduje na konkrétní typ obalu. Především se bavíme o obalech s pevnou tuhou vazbou. Takže tady jenom upozorňuji na to, tam je potřeba se na to lépe připravit a rozhodně to nebrát na lehkou váhu. Nemůžu říct, že na to je přesné pravidlo, záleží opravdu na té tiskárně, jaký postup má, jakou technologii využívá a tak dále. Takže ale pravidla pro běžné merkantilní tiskoviny a periodika bych řekl, že platí tato. Samozřejmě doporučuji, aby i dovnitř jste měli ochrannou zónu, aby se vám pak nestalo, že při nějakém zpracování vám tady najednou paginace vypadne úplně a někdo ji ošmikne. To se vám může stát. Nebo tady jsou prostě nějaký nepěkný ořezy, které vám prostě budou vadit. To znamená, ta ochranná zóna i dovnitř je strašně důležitá. Jo?
Kdo dělá a přizpůsobuje to, že kdyby třeba tenhle ten časák měl ještě o 20 stránek, o 20 listů víc a při tom ohybu takhle vybíhá to zrcadlo ven a někdy se ořizne právě i to číslování těch stránek nebo nějaké jiné prvky. Kdo to dělá? Děláte to vy? Správně. Takže na to vůbec nekoukejte, to musí vyřešit každá správná firma, která připravuje tiskové desky a archové vyřazení, nebo vyřazení na archu. Takže v nás zajímá pouze toto, toto a jen toto. Co se musíte zeptat je fakt, že některé tiskárny ještě vyžadují prostě ořezové značky nebo spadové značky. Já osobně se domnívám, že je to přebytečná záležitost, pokud váš layout je připravený správně. Každý správný workflow, každý správný CTPko si dneska ty trimboxy ošahá sám a vyřadí to podle nich. Tak jsou dneska i nastavovány ty jednotlivý workflow. Tak, dobře. To je asi všechno. Nezapomeňte, to se hodí. Na to se vás ptá i Pitstop nebo Acrobat. A teď tady máme ty jednotlivý objekty. Takže když vytvářím PDFko, vy sami jste říkali, že PDFko se hodí, vytvářím cmyk a dělám cmykovou produkci. Nebo dělám cmyk plus pantone barvu. Musím s těmi objekty nějak pracovat a nějak to do toho PDFka nasoukat. Jaká platí základní pravidla? U bitmapových objektů zatím platí, nebo je převážně obvyklé, že se používá takzvaný formát PDFX. PDF X1A. Co ten formát znamená? Dobře víte, že když budete exportovat z InDesignu, můžete formátovat a exportovat pomocí tohoto nastavení. Je to řeknu v zjednodušené formě. Existují proto i nějaká třeba jiná, ještě blížší a přesnější pravidla, ale toto je podmínka nezbytná a nutná. Bereme si z tohoto formátu několik důležitých informací. Bitmapový objekt by měl být cmykový a neměl by mít vložené profily. Měl by mít rozlišení alespoň 300 dpi, ale pozor, může se vám stát, že pro některou speciální tiskovinu a pro některé speciální rastrování bude od vás považovat poskytovatel tisku od vás bude požadovat třeba 600 dpi. Jsou některé typy stochastiky, které vyžadují vyšší rozlišení. Pokud se tím chcete zabývat, je potřeba se tím zabývat. Pokud očekávat běžný výstup, stačí vám standardně 300 dpi. Nemůžete mít míň. Nějaké pravidlo? Někde jste se s tím setkali, že vám to někdo vrátil? Máte jinou zkušenost? Takže 300 dpi. Zkontroluji v Acrobatu nebo v Pitstopu. Takže bitmapa je jasná. Doporučuji, a to je důležitá věc, poprosím mistra Lozána, aby řekl ano nebo ne. Ale za chvilku teď, že ne. V poligrafii platí jedno pravidlo. Když už se něco rozleje a dostane se do tiskárny, většinou se to nedá dát zpátky do té lahvičky. To znamená, že tiskárna může něco zachránit, může něčemu pomoct z technologického hlediska, ale nezachrání úplně všechno. Se vrátím zpátky k vám, k zadavatelům. Platí v případě tisku více jak dřív, co třeba neplatí, já nevím, ve webovém prezentaci nebo v jiných prezentacích, tady třeba předatový projektor, ale v tom cmykovém provedení to platí vždycky jednoznačně. Měl bych zachovat technologickou kázeň. Nedává to tam prostě bez ledu a skladu z různých datových formátů, v různých datových prostorech a rvá to tam a rvá často průhlednosti a masky. Měl bych být opravdu důsledný. Nedělám to pro sebe. Teda, co to říkám? Nedělám to pro poskytovatele tisku. Dělám to pro sebe. Jsem se o to zjistil. Protože samozřejmě, jestliže začnu pracovat v InDesignu s nějakým BMP souborem, nebo PNG souborem, nebo s nějakým EPSem, který v sobě má vložený neskutečný marast, strčím to do toho softwaru a pak s toho udělám PDFko
Nemusím se na tom RIPu, proto jsem tady o něm mluvil, dospět dobrých výsledků. Tuhle mi zmizí logo, tuhle mi zmizí nějaká maska a tak dále. Takže já doporučuji, prosím pěkně, když bitmapový objekt, tak ideálně, aby byl v TIFFu. Ještě respektuji tohle, ale jenom čistý, starý, dobrý JPEG. Žádné jiné pokusy. Žádné jiné. Takže jestliže stahujete někde GIF a pracujete s ním hned v InDesignu nebo někde, je to prostě, to je... Pojďme do textu. Tady zase platí nějaká pravidla. Vidíte, že v textu je taky relativně dost povolené, ale bavíme-li se o tomhle formátu, tak se musíme soustředit na cmyk a v tomhletom standardu je to jediné možné řešení. Takže buď to polotón, černobílá, anebo teda cmyk. Nesmí tam být žádný RGBčko v žádném objektu. Pokud se bavíme o přímých barvách, ano, text může být jako přímá barva. Co to teda teď znamená? A teď máme dva světy. Konvenční a máme digitální. V případě konvenčního tisku, když mě přijde PDF-ko a jsem tiskárna a najdu tam 4 barvy a 10 pantone přímých barev. Co pak se tak může stát? Vy nenapovídejte, to víte. Co se může stát? Já jsem ten, kdo v tiskárně přijímá od vás PDF-ko, na monitoru vypadá perfektně, proženu ho kontrolním nástrojem v Acrobatu nebo v Pitstopu, on mi nahlásí. Objekty jsou cmykové a pak tam je dalších 10 pantone barev. Mám 4barevný tiskový stroj. Co s tím jsem schopen udělat? Mám 2 volby. Vždycky je volba v tomhle případě. První, ta je nejlepší a nejlevnější. Převedu všechny barvy do cmyku. Každá pantone barva v sobě má přesné složení cmyku, který odpovídá prostě jako alternativně na tisk. Super, takže ten obsluha RIPu, převeď všechny pantone barvy na cmyk. Potom z toho vypadnou takhle ty 4 plechy a já je tisknu. Nebo druhá varianta, která může být trošku dražší, přejedu to 4 barvama, vytisknu papír a pak pořád meju ten stroj a dávám tam ty příby barvy do každého agregátu a dávám tam další desky. Takže dalších 10 příprav. To ale bude, ten cmyk, ten byl zalevno. A ty pantonky, to budou stát 4-násobek, 6-násobek. Ty budou stát, bude to teda krásný. Souhlas? Nemusí to být vždycky krásný, že jo? Ale mistra zelenky, Čezo a Pantone, to je přímá barva, jak vyšitá, a to nelze tak tisknout procesní barvou. Co se týče... Pardon, já jsem spíš myslel, proto jsem pokyval hlavou nesouhlasně, že občas dostáváme inzeráty, kde je těch 7-10 pantonek, ale omylem. Ten grafik prostě zapomněl převíst do cmyku. Zapomněl, jasně. Tak ono se nic nestane, pokud tam uvedete, že to je, ale že chcete převíst do cmyku, se to prostě stane, udělá se to. Nicméně jenom na to upozorňuji, že to prostě buď to stojí peníze, nebo to musím nechat převést. Pak si musím vybírat jen takové pantonky, které opravdu v tom cmyku nevypadají úplně špatně. Pak jsem ještě chtěl říct jednu věc, cmykový tiskový stroje. Jak to s nima je na tom trhu? Současně dodávané tiskové stroje digitálního typu, všechny, co jsme tady dneska jmenovali, jsou cmykové. Vždycky. Takže vždycky na tom RIPu je převeď. Nedá se s tím nic jiného dělat. Mají ale jednu feature, který offsetový stroje nemají. Vy můžete tu pantonku vzít a převést ji na maximální barevný rozsah toho papíru, který ten digitální tiskový stroj umí vytisknout. To znamená i větší než Fogru. Je tam takový udělátko a můžete se s tím trošku hrát. Dokonce to udělátko se dá uložit pro příští tisk. Takže nezahazujte úplně tu šanci a děláte tady třeba pro nějakou korporátní firmu opakovaně nějaký přím barvy. Na tom digitálním tisku můžete dosáhnout daleko většího rozsahu, ale musí si ten operátor trošku pohrát a pak to pro toho klienta navždy pro ten papír uložit a může to na digitálu dosáhnout. A vždycky je to složenina, vždycky je to cmyk. Takže u digitálu to je takhle. Jsou tady asi 2 Indiga, které mají možnost měnit patrony. To znamená, že si tu pantonku musíte koupit, ale to si musíte koupit vy. Vypadá to jako, když se holíte, to v takovém spray to je, a ta pantonka stojí peníze a koupí ji přímo pro vás, že nikdo jiný netiskne. Takže bohužel ty stroje to moc nevyužívají, tiskne se primárně na digitálech ve cmyku. Pak má ještě jednu výhodu digitální tiskový stroje,
občas mívají další toner navíc. A buď to je tam bílá barva, minimálně, ale spíš tam jsou průhledné tonery. Takže můžete používat jakousi nějakou masku, třeba i propersonalizovaný data a tak dále. Ale to sem teď nepatří. Nicméně patří to sem v okamžiku, kdybyste s tím chtěli výtvarně jakoby pracovat. Pak to PDF musí mít skutečně tu pantonku, musí být zadefinovaná, v objednávce to musí být uvedené, tento váš záměr, a ten operátor o tom musí vědět. A ten co to cení taky. Pak je vektorový objekt. Jo, ještě u těch písem. Tady pozor, historická znalost je široká. Řekněme, jaký dneska písma používáte v operačním systému? OpenType. Víte, jaký používáte? OpenType? Neví. Koukne do operačního systému, mají očko. Tam ty mají TTčko, to není takový ten Audi malý, je to takový to TT, TrueType, a pak je tam s takovým Ačkem, PFM a PFB složka, a to jsou postscriptový písma. Rozdíl nich je následující. Osobně bych řekl, že se v současné době TrueTypy hodně bojím. TrueTypy vznikly rychle, zase Apple s Microsoftem vůči Adobe, že jo? Stejný, to byl ten boj rok 97 až 2000. Udělali to rychle, nebyli úplně kompatibilní, měli úplně jinou konstrukci, počišťovali se takovým tím způsobem, že se tam nalili ty háčky, čárky, měkčeně a dlženě, se to tam narvalo a ono to spolu nebylo úplně vždycky kompatibilní. Navíc TrueTypy jsou jak pro písičko, tak pro Maca zvlášť, a musíte kupovat dvě sady, nebo dva řezy, nebo dvě rodiny se všemi řezy. OpenType má tu výhodu, že generačně daleko mladší, je nezávislý na platformě, takže když máte Macovskou písičkou platformu, můžete pracovat v těch aplikacích bez toho, aniž byste museli mít dvoje typy písmem. Takže OpenType je dneska super. Myslím, že s těmi písmy začíná být menší a menší problém, protože po XPčkách se to všechno vyčistilo, po macOS, teď nevím, která je verze, 10, je trošku klid, takže bych řekl, že se taková ta stará vlna prostě opustila a ta nová kvalita je kompatibilní s PDFkem, což je super. Pak tady máme vektorové objekty, zase být trošku progresivní, a třeba u EPS datového souboru jsem velmi pesimistický a nedoporučuji používat EPS z různých starších vektorových softwarů. Je potřeba otevřít a přeložit do jiného formátu PDF nebo přímo nativním formátu, protože staré EPS formáty si sebou můžou nést špatné informace, nemají připojené data, nemají připojené tamhle, to můžou mít různé korekční křivky, takže já doporučuji pracovat s těmi nativními formáty, aby měli ty správné informace. Nějaký dotaz? Tři objekty, hledáme červená políčka. Tak. Takhle to potom vypadá, takže to je takové to workflow, které dneska používáme. To znamená, dostáváme se do situace, kdy kdy tady používáme nějaké aplikace, tady používáme ty zdroje a tady je tím základním grafickým prvkem, nebo tím prvkem pro grafická data, je teda Portable Document Format. Jehož vznik se datuje do roku 1997 a v poligrafii se používá někdy od roku 2000-2001 v té nejsilnější podobě. Já to říkám proto, že, a vracím se zpátky k tomuhle formátu, Portable Document Format je formát, který vznikl původně pro internet. Byl to boj a jiných dalších společností, aby se na ten internet dostali, aby získali tu nadvládu. Posledně se ukázalo, že PDF nebude ten správný, asi ideální formát, ale ve své podstatě se z něj vzala podmnožina jistých dovedností toho formátu obecně postaveného a jistou množinou těch jednotlivých prvků se dosáhlo toho, že vlastně se vymezili ty možnosti použití pro poligrafii a vložili se do tohoto názvu PDF a podmnožina instrukcí, které se prostě používají pro tisk. Dneska existuje takzvaný formát PDF X4, který vychází zase z nějaké ISO normy, ISO
15930. Zapomenu ty čísla. Těch nádherů je tolik, že si to člověk nepamatuje. Myslím, že dneska verze 7. Už 8 dokonce, tak dobře. Tak. A bavíme se o tom, že tady ten formát je trošku více otevřený. Je dokonce v prepresu povolený. Vy dokonce můžete na něj mít jisté požadavky. Je zajímavý v tom, že v něm můžou být obratové formáty, RGB i CMYK, že v něm můžou být vložené profily, že v něm ty jednotlivé objekty jsou i nadále ve vrstvách a jsou tam povolené prostě průhlednosti. Problém ovšem nastává, pokud tento povolený formát, sice obecně povolený formát a zadefinovaný formát, pošlete do tiskárny, která nemá u osvitové jednotky správný RIP, už víme, co to je RIP, tak se může stát, že dojde k nepochopení. Ten RIP nemusí rozumět všem těm instrukcím, které vy mu posíláte. Potom může dojít k nějakému neduhu a ke špatnému zpracování. Takže doporučuji, než budete používat jeden nebo druhý model, tak určitě si prověřit, zda ta konkrétní firma je schopna přijmout ten formát, má personál, který to umí zvládnout a hlavně má technické vybavení, který to umí přijmout. Nebo se s tím formátem prostě umí poprat. Tohle je bezpečný formát, ten je tak zastandardizovaný stejně jako ta Fogra 39. Důležitý je říct, že u tohle formátu sice nepovolujeme žádné ICC profily u jednotlivých objektů, protože předpokládáme, že jsou CMYKové, a ve finále je v tom zápisu vložena informace, že to je ICC profil Fogra 39. Takže já po exportu, když do té tiskárny pošlu správný data, tak určitě si má možnost ten, kdo zpracovává ty data, si ten formát přečíst. U tohle objektu je to jinak. Je to daleko sice rajcovnější datový formát, nicméně z pohledu technického zpracování je podstatně více nebezpečný, protože na druhé straně nemusí být připravena skupina lidí anebo skupina technického vybavení, která toto zvládne. Tuto chvíli si myslím, že jsem na hraně toho, co jsem chtěl říct, Filipe. V tom případě přejdeme na otázky. Já vám děkuju za podrobný popis a té mystérie přípravy dat. Myslím si, že mnozí z nás se dozvěděli něco nového. Chcete se zeptat na nějaké, já bych nerad, abychom tady řešili konkrétní problémy vašich tiskovin. Mohu vás poprosit, aby máte nějaké konkrétní problémy, jste se na pana Novotného obrátili za 5 minut, za 10 minut u sklenky třeba vína nebo koli nebo džusu. Nicméně máte nějaké otázky obecnějšího rázu, tak vás poprosím právě teď, dejme si třeba, ten seminář byl poměrně dlouhý, takže dejme si třeba 3 veřejné otázky a pak můžeme řešit věci individuálně. Budete tady chvilku ještě, můžu se na vás obrátit. Buď to budou otázky, nebo já mám ještě jednu odpověď, ani se zeptáte. Tak jeda tady je. Já jsem se chtěl zeptat, na tom minulém slajdu bylo, že rastrový objekt jenom ve CMYKu a ne ve stupní šedi. Proč? To je špatně. Chcete si ještě na něj? Já než ti dám mikrofon, já jednu otázku si uzmu. Je tedy chyba, připravuje-li tisk na offsetový papír a rovnou při té příležitosti to všechno upravím pro ten profil uncoated, který pošlo do tiskárny s tím, že s tím nemusí nic dělat, nebo mám jim dát 39 a říct jim, převeďte si to sami podle vašich zvyklostí? To je správná otázka. My jsme tu otázku řešili teď s vydavatelstvím Mladá fronta a s tiskárnou Eurotisk ve spolupráci. Byla otázka, že se připravuje, Mladá fronta dělá nějaké prémiové tituly. Psychologie, jak se to ještě jmenuje, bydlení, Maminka, myslím, že tam taky je. Přešli kompletně na stochastický tisk. I toto je ve stochastice. Není to jediná tiskárna, Typos, Svoboda Press. Všichni tisknou ve stochastice. Tak kdybyste se trošku podívali lupou, tak tam uvidíte zrní takový rozsypaný. Je to stochastika. Ty obrázky jsou krásnější a krásnější. Ale nedá se to moc připravovat ve Fogře 39, protože to je úplně jiný ICC profil, úplně jiný barevný gamut a úplně jiný pojetí. No a teď jsme stáli před rozhodnutím,
Zda teda výtvarníci, grafici, operátoři, zlomaři, budou retušéři a barviči, řeknu to správně všechno, tak jsme řešili, jestli budou dělat ve Fokře 39 a nebo ve Fokře 43, co myslím, říkám správně. Protože to má úplně jiný průběh nárůstu tiskového bodu a úplně jinak se to prostě v tom tiskovém stroji chová. A přesto chceme být kresební, perfektní a pro vás absolutně v co největším rozsahu. Takže nevím, jak to ve finále dopadlo, ale testovali jsme obě workflow. To znamená, testovali jsme jak přípravu časáku ve Fokře 39 s tím, že tiskárna Europrint musela mít speciálně připravené workflow, vzala obrázky, přetočila je do Fokry 43, šoupla to tiskaři do toho tiskového stroje a tiskař ten stroj musel zabarvit úplně jinak než Fokru 39. Takže měl dvě reference. Musím tisknout jako Fokra 39 anebo jako Fokra 43. To je jako zásadní. Jo. A nebo jsme zkoušeli variantu, že přímo se vzal ten profil, podle kterého tiskne ten tiskař, tu 43, strčili jsme ho těm barvičům, retušérům, zlomařům a oni dělali přímo do toho datového formátu, přímo do ty 43. A pak se to tisklo, aniž by do toho tiskárna zásadě zasahovala. Jenom tiskař musel vytisknout podle ty reference na ten konkrétní SC papír. Má to jedno nebezpečí. Tiskárna v tento daný okamžik už nemohla tisknout na jiný papír, na jiném stroji, na Fokru 39. Čili by ty obrázky vyšly úplně jinak. To je vlastně odpověď částečná i vám tady. Takže jenom upozorňuji na to, že to workflow není jenom černý nebo bílý. Já jsem vám ho zjednodušil. Takže takhle se žije krásně. Já jsem žádnou chybu neudělal, dělám to super, dělám to v té největší kvalitě a nechám na tiskárně, co mi s tím pomůže udělat pro konkrétní typ substrátu. Úplně, takže to je, stejná odpověď by mohla být, jak to připravit na tenhle škaredý, jak jsem vám to tady posílal. Tohle ten papír natíraný, krásný barvičky a papír nenatíraný. Kdybych vzal tyhle ty data Fokra 39 a nepřevedl je a zkusil je vytisknout tady, tak tady neuvidím skoro nic. Tady budou zalitý fleky, barvy tam bude rozlitá a nevidím nic. Já ty data musím vzít přes ten lab, je musím převést do úplně jiný Fokry, pro Fokru uncouted, a pak je můžu tisknout na uncouted. Přesně podle toho nastavení, který pro ten uncouted platí. A tiskař musí teda tisknout jinak na křídu a jinak na tenhle papír. Jiná data jsou sem a jiná data jsou sem. Jenom na vašem rozhodnutí a rozhodnutí z tiskárny, jak se spolu domluvíte. Rozhodně ta první varianta, co jsem říkal na začátku, vám neublíží. Vždycky se z vaší varianty dá jít kamkoliv jinam. Ale z varianty, když už jste tady, už se toho sem nedá moc udělat. Ty data už nebudou mít takovou kresbu a nebudou mít takovou dynamiku. Jo? Já bych se rád vrátil ještě k těm ICC profilům barevným pro monitory. Jestli má nějaký smysl používat, pokud si nemůžu dovolit kalibrační sondu, skalibrovat si vlastní monitor, nebo třeba klient nemá kalibrovaný monitor, jestli má smysl používat profily, které distribují výrobci přímo s tím monitorem, nějaký střední třídy. To jste řekl správně. Dneska existují to, což nebylo, ještě před 3 lety to nebylo. Buď to jste měl A, anebo B. Vždycky jste musel kalibrovat, anebo jste si koupil monitor, kde se zmáčknul tlačítko a bylo to v pořádku. Jsou monitory, které mají svůj vlastní počítač a svůj vlastní okruh. A co do nich dáváte z počítače, tam je zresetovaná tabulka přímá a ta posílá ty data jedna k jedný ven. A teprve na úrovni monitoru kalibrujete. Dokonce i tu sondu dáváte ne do počítače, ale do monitoru. Takže dřív byly monitory sem, kde jste musel dát sondu do počítače a kalibrovat ten monitor přes grafickou kartu a takhle to tam šudlat. Dneska jsou monitory RGB98, který mají svůj počítač, a dáváte tu sondu do toho a kalibrujete to samostatně, pak to vezmete, dáte to k jinému počítači a furt to funguje. To samé ale funguje u monitoru nižší cenové kategorie, to jsou ty Azo CX, FX, teď přesně nevím, 15 až 20 tisíc korun, který taky mají svůj vlastní počítač a vlastně kalibrují se podobně. Takže lze to udělat i tímhle způsobem a nemusíte kupovat to nejdražší. Rozhodně budete mít třeba 98% sRGB a budete to kalibrovat takhle na tom monitoru. Je to odpověď? OK. Jednu otázku jsem si uzmul já, takže vám ji vrátím. Chcete se ještě někdo něco zeptat veřejně?
jsem si vás nevšim, pardon. Dobrý večer. Já bych se chtěl prosím zeptat, jak nachystám fotku pro tisk dvěma pantonkama pouze? Na to je speciální feature ve Photoshopu. Vezmete si tu grayscaleovou fotku, to je jeden kanál, natáhnete si k tomu tu konkrétní další přímo barvu, nějakou, různého typu, a budete si vizualizovat podle náhledu těch přímých barev, které tam jsou, a míchat si tu barvu. Pak ji teda musíte uložit ale do EPSu, protože tam je právě ta vstupní křivka pro jednotlivé pláty. To je asi... Funguje i nativní formát Photoshopu pro tohle už. Už funguje, tak i nativní formát Photoshopu. To jsem to... Stará... Díky. Otec a syn, stařec a moře. Pane Novotný, já vám děkuji, že jste se s námi podělil. Ještě mám jednu. Já ještě pořád mám tu jednu otázku. Pardon, je vaše. Ještě vám chci říct jednu pomůcku. Mám jich jenom pár, protože jsem to táhnul prostě v tašce, v igelice. Mám jich spoustu. Pokud někdo bude chtít, tak mu ji pošlu. Je to jako praktická příručka. Jo. Testovali jsme speciálně takovouhle vkládku a jsou tady efekty, které by vás mohly zajímat. To znamená, je to cmykový tisk, ale jsou tady použity lakové efekty. Takové ty drip-off efekty, taková ten sražený pomeranč a takové ty další věci. Jsou tady konvenčním lakem a pak jsou UV lakem, který má daleko vyšší vrstvu a může se různě používat na různé speciální efekty. Vidíte, takhle občas to proleskne na různé zajímavé věci. No a tady na tom materiálu se vlastně říká, že to PDF-ko je ještě úplně jiný. Vidíte, co tam je těch vrstev? Takže je tam cmyk a pro každý ten efekt, pro každou tu vektorovou masku je samostatná stránka. Protože ty stroje dneska jsou třeba 8, 10, 15 barevné, ale oni netisknou 15 barevně. Oni tisknou 4 barevně a v dalších agregátech jsou různé typy laků, konvenčních, UV. A podle jejich úrovně přetisku a pořadí tisku vytvářejí různé efekty. Oni se různě chemicky sráží a vytvářejí ty různé efekty tím třeba rychlým zapečením pomocí toho UV laku. Tak tím chci jenom říct, že existují takovýhle PDF soubory, které obsahují více takových dat. Potom je nezbytné o tom informovat, o vašem záměru, informovat v objednávce, to mailu, nebo opravdu napsat dopis, vážený pane, pošlám vám PDF, cmyk plus. Další dvě stránky jsou pro drip-off efekt, další stránky jsou pro něco jiného. Není to nereálné. Tohle je časopis, který má obálku, kde musely být minimálně další dvě přímé barvy. Musela být tady jedna přímá, tohle ta zlatá, a pak tady přesto je ještě přemaštěný, jak se tomu říká, ještě přetištěný lakový efekt. Takže další dvě PDFka, dvě masky. Tak chci jenom říct, že to PDFko sebou může nést i takovéhle informace. Pak to jsou dvě přímé barvy a musí být jasně definováno, co s těmi přímými barvami má být, v jakém pořadí realizováno. Takže chci jenom říct, že to není nějaký science fiction, ale existují takovéhle dokumenty, které vám vlastně pomohou si vlastně rozjitřit ještě tu informovanost. Takže doporučuji, že pokud dostanete nějaký úkol, což může být dneska obvyklé, v Čechách je minimálně 15 velkých tiskových strojů, které používají UV tisk laků nebo UV barev, kde můžete použít speciální efekty. Za mě všechno. Děkuji, hezký večer. My vám děkujeme.